Takže dobrý den, dámy a pánové, doufám, že se slyšíme. Omlouvám se za prvotní technické komplikace, které se nám tady vloudily. Předpokládám, že se nám to podaří pár minut dořešit tak, aby zvuk z dnešního webináře byl takový, že s ním budete spokojeni a dostanete všichni informace, na které jste se těšili. Ještě jednou tedy dovolte, abych vás přivítal jménem paní místopředsedkyně Senátu Jitky Seitlové jako organizátorky tohoto webináře ve spolupráci s Asociací neziskových organizací Zelený kruh na webináři s názvem Nový stavební zákon, rychlost versus kvalita. A zároveň bych si dovolil, než předám paní místopředsedkyni Senátu prostor pro úvodní slovo, jen krátce zmínit pravidla, která bychom v průběhu dnešního webináře nějakým způsobem měli dodržovat. Já vás poprosím, pokud je to možné, abyste měli po celou dobu webináře vypnuté mikrofony, tak abychom se navzájem nerušili, případně i vypnuté kamery. Upozorňuji, že ten webinář bude nahráván a následně audiovizuální záznam zveřejněn. Jinak zobrazení v tom prostředí WebEx si můžete upravit pravým tlačítkem v horním pravém rohu rozvržení takovým způsobem, jak vám bude vyhovovat. Doporučujeme rozvržení typu scéna, které vám umožňuje vlastně sledovat toho řečníka, který bude mít slovo. Jinak, co se týče zapojování do debaty, dotazy na panelisty bude možné klást pouze písemně, a to prostřednictvím funkce konverzace nebo v anglické verzi chat, nikoli tedy prostřednictvím mikrofonu. Poprosím vás, abyste veškeré vaše dotazy psali do chatu a zkontrolovali si, že je posíláte na tu adresu všichni, to znamená tak, aby to bylo veřejné. My z těch dotazů budeme vybírat a panelistům tyto dotazy postupně pokládat. Jinak, co se týče toho, jak ty otázky klást, jenom vás poprosím o to, abyste vždy zdůraznili, komu je otázka adresována a kdo ji pokládá. Samozřejmě můžete do chatu případně psát i své obsáhlejší komentáře. Tím, že je to adresováno všichni, tak také všichni vaše komentáře uvidí. Jinak samozřejmě, pokud budete v průběhu vystoupení hostů chtít nějakým způsobem vyjádřit své emoce, radost, souhlas či nesouhlas, pak k tomu je určena ikonka takového dole na dolní liště vpravo, ikonka pod názvem reakce, takový smajlík s pluskem, kde si můžete vybrat různou variantu vyjadřovaných emocí. Budeme samozřejmě rádi, když v průběhu budete tyto emoce vyjadřovat. Jinak to je asi k tomu podstatnému technickému vše. Zdůrazním akorát to, pokud byste měl někdo problémy s připojením, odpojil vás ten systém přes stejný odkaz, jakým jste se dostávali dovnitř, se můžete na seminář zase vrátit. To je tedy z těch technických pravidel pro tuhle chvíli vše a dovolte mi, abych nyní tedy předal slovo pořadatelce dnešního webináře, paní místopředsedkyni Senátu Jitce Seitlové. Prosím. Tak, zatím mě není vidět, přesto video mi tak už. Můžete nahodit video? Už, tak. Dobrý den, já vás všechny vítám na dnešní webináři. Musím říct, že je mi líto, že vás nevidím, protože bych vás ráda viděla. Už proto, že se přihlásilo téměř 300 účastníků. Takže je vidět, že stavební zákon je určitě zajímavý a určitě nenechává lhostejnými lidi, kteří jsou v nevládních organizacích, v odborných organizacích. Vím, že jsou připojeni i někteří kolegové senátoři, přestože nám teď běží plénum a trošku to situaci komplikuje, což jsme dřív nevěděli. Takže ještě jednou děkuji za to, že se zajímáte o stavební zákon. Děkuji Martinovi za
úvod a taky organizaci a celému zelenému kruhu. A teď tedy začne ta poměrně složitá debata, protože zákon je předmětem složitých debat a to proto, že zavádí naprosto zásadní změny do systému veřejné správy, ale nejen do systému veřejné správy, ale i do, řekněme, řadu let fungujícího systému kompetenčních a jiných vzájemných vztahů, které se týkají různých oblastí ministerstev a veřejného života. A v neposlední řadě, a na to se často zapomíná, se dotýká široké veřejnosti, která je zastoupena námi senátory a poslanci. Pro ten úvod, jenom abychom si to trošku zrekonstruovali, tak návrh stavebního zákona, no proč ho vlastně připravujeme? Ano, je to proto, že máme roztříštěnost stavebních předpisů, jsou nesrozumitelné, velmi těžko se s nimi pracuje a to je pravděpodobně jedním z důvodů délky stavebního řízení. Hned na ten úvod si dovolím konstatovat, že délka stavebního řízení je opravdu pro rok 1920, jsme na 157. místě, zhruba za 151 zemí, tak jak to tedy hodnotila Světová banka. To je opravdu velmi smutné. Ale už se neříká to, že jsme předtím, v roce 2013, než byla první velká novela, respektive nový zákon stavební, tak jsme byli na 74. místě. A tam nastal obrovský skok po přijetí toho stavebního zákona v roce 2013. A pak byla další velká novela, to byla v roce 2017. A tam jsme se propadli o těch dalších 20 míst. Takže vždycky se tvrdilo, připravíme nový zákon, zákon nám všechno zlepší. A výsledkem bylo, že jsme se propadli vždycky o 20-30 míst na současné 157. místo. A teď tedy, já jsem byla i u toho, když schvaloval Senát, nebo respektive neschválil ho, ale vrátil ho s pozměňovacími návrhy toho stavebního zákona paní ministryně Šlechtové. A tehdy ty sliby byly velmi silné, my jsme upozorňovali na to, že to nebude fungovat, bohužel jsme měli pravdu. Takže jenom chci říct, že pozor, každý dobrý úmysl, který je ověnčen nádhernými slovy, ještě nemusí znamenat, že se tak skutečně stane. A celý proces, který teď nastal z hlediska návrhu zákona stavebního, tak, jak probíhal na vládě a tak, jak probíhal v připomínkových řízeních a tak, jak v jakém je dneska stavu, bohužel, musím říct, mě spíš tedy vede k určité nedůvěře v to, že ten návrh je dobrý. Konkrétně ten návrh, mám tady čísla, byl předložen do připomínkového řízení 25. listopadu v roku předminulého už roku 2019. Zákon byl následně projednán vládou po dvou výrazných změnách a přepracováních až v srpnu 2020. A do sněmovny byl předložen v září loňského roku 2020. Sněmovna po prvním čtení řekla ano, víme, že to není jednoduché a chceme celý ten systém mít na to delší dobu a rozhodla se pro prodloužení termínu pro projednání ve výborech. A to se stalo v průběhu letošního února. Výbor byl postoupen, teda, pardon, návrh zákona byl postoupen třem výborům. A to výboru ústavně právnímu, výboru pro veřejnou správu a regionální rozvoj a výboru hospodářskému. Hned na úvod je třeba ale říct, že nemáme jeden zákon, máme stavební zákon, to je tisk 1008 a máme doprovodný zákon tisk 1009. Projednání těchto návrhů je určitá míra nejasnosti, ale pojďme dál. Takže jak to dopadlo? Hospodářský výbor přijal pozměňovací návrh, komplexní pozměňovací návrh, vítám také a zdravím pana inženýra, pana poslance Martina Kolovratníka. To je rozhodnutí hospodářského výboru dne, že tam byly jiné pozměňovací návrhy.
že je možné, že tyto pozměňovací návrhy budou ještě postupně dodány do pozměňovacího návrhu pana poslance Kolovratníka. Pokud se týká výboru, tak pokud já mám informace, tam nebyl dodán pozměňovací návrh, návrh pana Martina Kolovratníka, takže to rozhodnutí bylo ústavně právního výboru takové, že schvaluje a souhlasí, ale s tím vládním návrhem. Takhle mě to bylo vysvětleno. Je tam určitá míra nejistoty, jestli to tak opravdu bylo, protože zápisy z těch výborů nejsou. Zatím nejsou, přestože se konaly 5. už před více než 14 dny. A pak je třetí výbor pro veřejnou správu a regionální rozvoj a tam přijali také pozměňovací návrh pana senátora, pana poslance Kolovratníka. Ale to není všechno. K těmto usnesením výboru byly ještě přijaty takzvané oponentní usnesení několika poslanců, které naopak říkají, že s tímto pozměňovacím komplexním návrhem nesouhlasí a upozorňují na některé jeho vady. Takže tu máme jednak vládní návrh, pak tu máme návrh pana poslance Kolovratníka, o kterém se ovšem tvrdí a paní ministryně, která je taky u nás tady v tom našem webináři, tak dokonce snad přiznává, že to z části zpracovalo ministerstvo. A pak je tu ještě ale jeden komplexní pozměňovací návrh a to je komplexní návrh opozičních poslanců pod vedením pana poslance Kupky. A poslanci, kteří ho předkládají a z této skupiny právě ti byli ti, kteří dali ten oponentní jakési sdělení, které vyšlo z těch výborů. Ale to ještě není všechno. My tam máme řadu dalších pozměňovacích návrhů, které jsou předloženy. Jeden z nejrozsáhlejších je komplexní pozměňovací návrh pana poslance Fialy. Takže tři komplexní pozměňovací návrhy, řadu dalších pozměňovacích návrhů. Pokud se týká zákona doprovodného, tak tam hospodářský výbor přijal pozměňovací návrhy a jejich 62 pozměňovacích návrhů k tomu doprovodnému zákonu. Tyto pozměňovací návrhy jsou především tedy z dílny pana poslance Kolovratníka, respektive ministerstva. Tak jsme v takovéto situaci, která opravdu, jak vidíte, není jednoduchá. Komplexní pozměňovací návrh znamená, že například od pana poslance Kolovratníka je k dispozici jenom celé nové znění zákona, kde nejsou vyznačené změny, které provedl. Ani na výboru, nikde ve sněmovně jsme nezískali a nebyl dostupný materiál, který by vůbec ukazoval změny, které byly provedeny proti vládnímu návrhu, opravdu nebyl k dispozici. Přes tedy značné úsilí. Ale teď tedy se vraťme k těm návrhům. Ty návrhy jsou, řekněme, v řadě ohledů opravdu určitým přínosem a já osobně za sebe musím říct, že v každém tom návrhu jsem našla něco velmi pozitivního, s čím lze určitě souhlasit. Nicméně je tam větší část celého toho předloženého materiálu, který je a vzbuzuje velké debaty a já bych ty okruhy těch největších problémů teď uvedla zhruba v 5 bodech. Ten první problém, který tam je, je struktura stavebních úřadů. Ten první návrh vládní je z části po dohodě upozorňuji, se Svazem města obcí, tak ji předkládá, řekněme, z části smíšený model, z části státní správa. Pokud se týká komplexního pozměňovacího návrhu pana poslance a znovu tedy spolu s ministerstvem, tak v rozporu s tím, jaká byla dohoda vlády, respektive ministerstva ze Svazem města a obcí, tak celý systém stavebního výkonu státní správy, výkonu správy stavebního práva přesouvá do státní správy. A to je pro mě tedy otázkou, protože pan ministr a všichni tvrdí, že celý ten zákon je v jakési dohodě i se Svazem města obcí. Já už jsem dostala dopis od pana Lukla, který proti tomu velmi vystupuje. Takže a říká, porušili jste dohodu. Takže to je první problém. Vláda
prvně jakýsi návrh, tak na půl kompromisní obce necháme a pak bude kraje státní správa. Nechci to detailně rozebírat, to už jistě bude až v těch dalších debatách. Další byl návrh, který byl návrh opoziční, to znamená, to je návrh pana Kupky, a ten vlastně vracel tu státní správu stavebních úřadů na úroveň obcí pod gestí samospráv i krajů. A pak je tu další návrh, který úplně všechno boří a jde jenom do modelu státní správy, která tedy vlastně by měla mít na starosti veškerou správu stavební. Tak to je první věc, je to samozřejmě trošku složitější, ale já to zjednodušuji pro ten úvod. Pak je tu druhá věc a to je věc velmi zásadní a to je problém integrace dotčených orgánů pod řízením stavebních úřadů. Myslím si, že kolem toho dneska bude velká debata. Ta debata nebyla zatím takto otevřená a já bych chtěla poděkovat všem, kteří se do ní přihlásili, i našim panelistům. Jednak je tam zásadní změna, a ta je, že závazná stanoviska se v drtivé většině případů mění na nezávazná vyjádření, která může stavební úřad pozměnit. Je to v těch různých variantách, těch komplexních pozměňovacích návrhů různě, řekněme, nejslabší je to v tom návrhu a zůstává to v té rovině, která je nám známa v té opoziční, v tom opozičním návrhu. Nejsilnější ta změna je v tom posledním návrhu pana poslance Kolovratníka. Nová procesní úprava povolování staveb, hodnocení veřejných zájmů bude tedy má podle toho návrhu probíhat přímo stavebním úřadem, do kterého budou integrovány dotčené orgány. Ty, které mají chránit další různé oblasti veřejného práva. Bude tam pár výjimek, ale ty výjimky, zejména v oblasti životního prostředí, se týkají pouze nejcennějších území a toho, co je chráněno evropsky. Já si dovolím poznámku, no kdyby to nebylo chráněno evropsky, tak možná to už vůbec ani nemáme. A jen ty nejcennější území stejně, tak je to podobně u památek. Tam je to také z větší části přeneseno, ale těch úřadů a těch dalších kompetencí se přenáší, integruje daleko více. Třetí věc, která je tedy předmětem debaty, nebo respektive těch pohledů na to, jak bude fungovat celý systém, je transparentnost rozhodování. A to tak, že v případě, že to celé bude pod systémem státní správy, tak si vlastně ty orgány mezi sebou předávají svoje vyjádření, dokonce v rámci jednoho úřadu z velké části, a účastníci řízení se vůbec nedoví, jaká ta stanoviska byla. Tak to je jedna z věcí, která je předmětem debaty o tom, jak tedy ten systém bude fungovat. A teď mám ještě takovou věc, o které se velmi málo mluvilo, ale pro mě je zásadní. Já jsem v úvodu té své řeči hovořila o těch běžných občanech. A já jsem se chtěla zeptat, kdo vlastně z těch, kteří to celé sledovali, tak se zabývá tím, jak to celé dopadne ne na investora, ne na toho, kdo chce stavět, ale na běžného občana z hlediska ústavních práv, ochrany jeho majetku. Zda má ten občan předpoklady a možnosti, aby mohl se vůbec dovědět o tom, že nějaká nová investiční záměry a nějaké nové zájmy budou nějakým způsobem ovlivňovat jeho majetek a zda má možnost tato práva hájit. A to je otázka vyvlastnění. Otázka vyvlastnění. Po roce 90 jsme samozřejmě věděli, že to je něco, co je nesmírně citlivé. Ano, posunuli jsme právní předpisy do jakési, řekněme, oblasti, která říká, ano, někdy se vyvlastňovat musí a všichni to víme. Ale pozor, tady se opět rozšiřuje rozsah těch všech záměrů, pro které je možné vyvlastnit, aniž by se jednoznačně stanovovaly možnosti ověření toho, zda to vyvlastnění opravdu je na místě a ty možnosti pro toho občana jsou velmi komplikované a nemusí to být občan, může to být samozřejmě podnikatel, právnická osoba. A o tom se zatím vůbec nehovoří. A pak je tady třetí, nebo pardon, to už je ta pátá věc a to jsou přechodná ustanovení.
V návrhu vládním i v návrhu pana poslance Kolovratníka se říká, že ve chvíli, tedy, kdy začne platit tento zákon, tak se řízení zahájená podle starého zákona okamžitě mění na ta řízení, která by měla být tedy řízeními podle nových předpisů. To je samozřejmě nesmírně komplikované. A ty jednotlivé tedy návrhy se s tím vyrovnávají, že někdo může požádat, aby se to ještě vedlo podle starých předpisů. Je to tak složité, že já na závěr těch 5 bodů, které jsou kontroverzní, říkám, ano, upozorňuje se na to, že protože ten zákon má nabýt účinnosti za 2 roky v roce 2023 v návrhu, že to celé, včetně té integrace úřadu, bude znamenat na 2 roky obrovský kolaps státní správy. A celý ten systém se naopak dostane do chaosu, takže místo, abychom zrychlili, tak ještě v tom stavu, řekněme snad po covidovém a v situaci, která nebude pro celou zemi jednoduchá, tak budeme mít ještě další chaos, pokud se týká stavebního práva. Všichni říkají, že tento zákon je jedním z nejdůležitějších zákonů, které se schvaluje. A já si myslím, že jenom to, co jsem už jako naznačila, ty problémy, které jsou, tak nejsou vydiskutovány a je zřejmé, že tu není žádný konsenzus, tak jak se o tom někdy vláda snaží přesvědčit na tom, jak ten zákon má vypadat. V televizi, v médiích dneska žijeme opravdu složitou zdravotní situací a není absolutně prostor pro to, aby se široká veřejnost vůbec dověděla, jaké změny mají přijít. A teď tedy ano, odborná veřejnost to nenechává projít jen tak. Já bych chtěla jenom upozornit na to, že pro mě je naprosto zásadní výzva 101, tady je to čísilko přesné, představitelů akademické sféry, vysokých škol, vědeckých ústavů, přírodovědců, právníků, inženýrů a sociologů, kterou vydali teď v únoru, počátkem února. A upozorňuji tyto lidé na to, že to, co je vládní návrh, to, co je návrh teď napůl vládně, napůl pana poslance a řekněme ani úplně zcela ten komplexní pozměňovací návrh opozice, tak to vlastně neřeší to, že se tím návrhem, který je a vychází z původního základu elaborátu připraveného hospodářskou komorou, tedy podnikatelským svazem, združujícím největší stavební a developerské organizace. Takže vlastně na tom se celé ty pozměňovací návrhy a všechny ty komplexy jenom prostě nabalují, ale neřeší to ten základní problém střetu veřejného práva s právem soukromým. A podle jejich názoru, a já myslím, že je třeba to vzít velmi vážně v úvahu, se rozvrací promyšlený systém právní ochrany životního prostředí, který byl založen v roce 1990 jako jeden ze základních principů demokratických, to znamená ochrany veřejných zájmů, zdraví občanů a toho, v čem žijeme. Stavební úřady by měly rozhodovat o odnětí zemědělské půdy, lesních pozemků, kácení dřevin, povolování ze zákazu výjimek v ochraně chráněných rostlin a živočichů a dokonce i v některých případech by měli rozhodovat o posuzování tom procesu a závěrech z hlediska vlivu na životní prostředí EIA. Také přezkumná řízení v těchto oblastech jsou z Ministerstva životního prostředí a Ministerstva zemědělství převedeny pod nejvyšší správní úřad. Já tedy mám toho času, už jsem si ho využil až moc, a tak proto řeknu jenom na závěr. Princip zákona, tak jak vychází z té své základní materie, je postaven na preferenci a nadřazení zájmu investic a nových staveb a ochrana ústavou definovaných veřejných zájmů, zejména ve prospěch zdravého života prostředí občanů, je bohužel oslabována. Sníženy jsou také právní nástroje ochrany vlastníků, těch, kteří mají už domy, postavili si, a to si myslím, že není zcela v pořádku. Já bych se domnívala, že teď v době vrcholící pandemie nouzového stavu a skutečně jakéhosi napětí a krize ve společnosti není prostor pro to, aby se vedla
korektní debata a dosáhlo se širokého společenského konsenzu. Není prostor na to, abychom takovouto právní normu s takovými, řekněme, velmi vážnými problémy schvalovali. Děkuji za pozornost. Já děkuji paní místopředsedkyni Senátu Jitce Seitlové, pořadatelce tady tohodle dnešního webináře, za úvodní slovo. Byť obsáhlé, tak nás uvedlo skutečně do těch hlavních otázek, které dnes v rámci webináře s názvem Nový stavební zákon, rychlost versus kvalita budeme diskutovat. A aby bylo zřejmé, že na všechny názory na tady tuhletu problematiku dojde, tak já si dovolím zopakovat, kdo v průběhu toho dnešního programu tady vystoupí, a zároveň tedy všem, kteří přijali tohle pozvání, chci takto za organizátory oficiálně poděkovat. Nejdříve vystoupí se svým příspěvkem paní ministryně pro místní rozvoj Klára Dostálová, za chviličku jí předám slovo. Po jejím vystoupení potom naváže přímo pan poslanec Kolovratník, místopředseda hospodářského výboru a vlastně ten, který předkládá, jak už tady bylo zmiňováno, komplexní pozměňovací návrh. Na pana poslance by měl navázat další pan poslanec, také místopředseda hospodářského výboru poslanecké sněmovny, a to pan Marian Jurečka. Následně potom v tom prvním bloku před přestávkou by ještě navázal svým vystoupením pan Petr Svoboda, zástupce České společnosti pro právo životního prostředí. Po krátké přestávce by potom měli slovo zástupci samospráv, jednak tedy pan hejtman Martin Netolický z Pardubického kraje, následovaný panem europoslancem Stanislavem Polčákem, který je však zároveň předsedou Sdružení místních samospráv, které sdružuje vlastně některé samosprávy měst a obcí v České republice. A na závěr z hlediska těch vystoupení panelistů by dostal slovo pan profesor Štech jako předseda České komise pro UNESCO. Následovat by potom měla hodinový prostor pro debatu panelistů, kde bude možnost jednotlivých panelistů navzájem na sebe reagovat. Zároveň připomínám to, co jsem říkal již úvodem, veškeré dotazy na panelisty, které chcete položit, prosím, pište do chatu, respektive v české verzi konverzace. Je toto tlačítko v pravém dolním rohu, jen si prosím zkontrolujte, že posíláte tento dotaz takzvaně všem, to znamená tak, aby ten dotaz byl viditelný pro všechny účastníky toho dnešního webináře. My samozřejmě ve spolupráci s organizátory ty dotazy protřídíme a budeme je klást jednotlivým panelistům. Tak tím tedy by mohl skončit ten úvod, řekněme, technický, a já bych se nyní pokusil tedy předat slovo paní ministryni Kláře Dostálové. Poprosím ji, aby si zprovoznila, zapnula mikrofon. Doufám, že všechno bude fungovat. Tak dobrý den, já doufám, že mě všichni vidíte a slyšíte. Já bych vás chtěla jenom na úvod pozdravit, ale protože samozřejmě budeme sdílet prezentaci a teď se teda musíme dohodnout, jestli ji budu sdílet já ze svého počítače nebo kolegové. Já jsem připravena ji nasdílet od sebe, ale jak záleží na vás. Pokud to bude fungovat, paní ministryně, vždycky příjemnější, když si tu prezentaci sama budete moci ovládat. Zkuste, doufejme, že to bude fungovat. Zdá se, že... Takže jenom se zeptám, jestli to vidíte. Já mohu potvrdit za sebe, že vidím, a i někteří účastníci pomocí palců dávají najevo, že vidí, takže můžeme. Tak otázka je, jestli ještě půjde posouvat kupředu nebo zpátky. Tak uvidíme. No, budu se snažit. Tak dobrý den, kolegové. Já tedy jenom krátkou reakci na paní senátorku. Já si dovolím na některé věci nereagovat, protože tam zaznělo mnoho nepřesností a ten čas mám vymezený na svoji prezentaci, takže se možná k některým věcem dostanu
Později bylo tam řečeno spoustu věcí, které tak skutečně v tom návrhu, ani v tom vládním návrhu zákona rozhodně nejsou. Jenom krátkou reakci, zejména třeba na to vyvlastnění a tak dále. My samozřejmě jako zájmy běžného občana, ty jsou chráněny jako dnes, to znamená velmi obdobně. Pokud bude se vyvlastňovat, tak se samozřejmě vždycky bude muset prokázat veřejný zájem a je to za náhradu a je to samozřejmě stanoveno přímo Ústavou České republiky, ale asi nemá cenu se tady dneska takto chytat za jednotlivá slovíčka, ale já mám problém v tom, že mě nejde přepínat prezentace, tak možná poprosím kolegy, aby ji nasdíleli od vás. Ano, pokusím se o to. Tak já zatím budu povídat, protože ona toho řekla už hodně paní senátorka v tom úvodu, takže já jenom opravdu projedu ty hlavní termíny. Tak děkuji, tak na ten další slide, protože o těch termínech paní senátorka hovořila, takže tady jenom přehledně, kdy vlastně ten zákon byl na vládě, jaké jsou tedy předloženy ty vládní návrhy, kdy proběhlo čtení první. Je potřeba také zdůraznit to, co paní senátorka neuvedla ve svém úvodním slově, a to, že samozřejmě tím návrhem zákona se opravdu velmi intenzivně a detailně zabývala Legislativní rada vlády, a to rovnou dvakrát. To znamená, byly to dvoudenní jednání, nevěnovali tomu pozornost jako každému jinému zákonu, ale skutečně se sešli na dvoudenních jednání dvakrát dva dny, aby se velmi detailně prodebatovali všechny ty věci a okruhy, o kterých paní senátorka hovořila. To znamená včetně samozřejmě veřejných zájmů, včetně dotčených orgánů, integrace, vyvlastnění, územní plánování, prostě všechno toto bylo probráno. A také je potřeba pravdivě sdělit, že Legislativní rada vlády dala souhlasné stanovisko k návrhu zákona. Tak prosím jenom, aby nebylo předhazováno, že si to tady někdo kutá na kolínku. Zároveň ten stavební zákon je předložen se všemi vlastně kladnými stanovisky jednotlivých rezortů, což si myslím, že jsou ti hlavní, kteří hovoří ať už do stavebního práva nebo právě do těch změnových zákonů, do těch složkových zákonů, který se stavebním právem souvisí. Jestli mohu poprosit o další slide. Tady už také o tom bylo hovořeno, hospodářský výbor byl garančním výborem, který tedy přijal komplexní pozměňovací návrh pánů poslanců Kolovratníka, Kořanové, Kalouse, Luzara, Dolínka, Fridricha a Jelínka. Zároveň na hospodářský výbor byl předložen další komplexní pozměňovací návrh z pera pana Radima Fialy. Nakonec tedy některé věci vlastně se přijaly do toho komplexního pozměňovacího návrhu pana Kolovratníka a hospodářský výbor jako garanční přijal tento komplexní pozměňovací návrh jako za svůj. Jestli mohu na dalším. V rámci poslanecké sněmovny se tomu věnovali tedy ještě dále ústavně právní výbor a výbor pro veřejnou správu. Na ústavně právní výbor byl předložen zase pouze pozměňovací návrh pana poslance Kupky, Bartoše, Výborného, Kovářové a Feriho. Stejně tak jako na výbor pro veřejnou správu, také byl předložen tento komplexní pozměňovací návrh pana Kupky, Bartoše, Výborného, Kovářové a Feriho. Jestli dovolíte, abych to takto nevyjmenovávala, já to budu zkracovat a budu tomu říkat komplexní pozměňovací návrh pana Kolovratníka nebo komplexní pozměňovací návrh pana Kupky, aby jsme tady pořád nevyjmenovávali samozřejmě to penzum těch poslanců. Ústavně právní výbor neschválil ten komplexní pozměňovací návrh, jestli mohu zpátky, děkuji, a doporučil přijetí vládní návrh a stejně tak to vlastně bylo na výboru pro veřejnou správu, který doporučil přijetí vládní návrh a neschválil ten komplexní pozměňovací návrh. Tady také bych trošičku opravila slova paní senátorky. Nebyla přijata žádná oponentní usnesení, vlastně byla nebo bude oponentní zpráva. To znamená, že menší skupina poslanců se bude tady v rámci druhého čtení načítat oponentní zprávu, kde by i přes vlastně nesouhlas jednotlivých výborů budou načítat ten komplexní pozměňovací návrh. Jestli mohu dále. Jaké nás tedy čekají další kroky, tak to druhé čtení předpokládáme na schůzi, která začne 2.3. Pak by tedy mělo samozřejmě následovat projednávání v Senátu, podpis pana prezidenta a samozřejmě naším cílem je, aby zákon vlastně platil ten zákon zhruba do první poloviny roku 2021.
V tom zákoně, a tam jsme vyhověli mnoho připomínkovým místám, jsou přechodná ustanovení, tak aby vlastně plné nabytí účinnosti toho zákona bylo od 1. července 2023, protože to má vazbu i na digitalizaci. Jestli mohu dál, co jsou tedy ty základní cíle vládního návrhu stavebního zákona, tak samozřejmě je to tedy podpořit a zrychlit výstavbu v České republice. Mělo by to tedy vést i k nastartování a podpoře nové výstavby, včetně investic samozřejmě, ať už soukromých, veřejných. Snaha je i, aby se zvýšila nebo podpořila zaměstnanost. A ve výsledku samozřejmě i ten nový stavební zákon a zrychlené řízení v České republice. A tady děkuji za to vyjádření, že skutečně na tom nejsme dobře, co se týká té Světové banky, toho žebříčku, tak by to mohlo překonat i ty dopady pandemie jako takové. Náš vlastně cíl je jeden stavební úřad, jedno řízení a jedno povolení. Pokud mohu dál. V tom vládním návrhu zákona tedy vlastně jsme se zabývali několika okruhy. První je reforma stavební správy. Tady jsme tedy skutečně nastavili změnu struktury stavební správy a částečný převod pod státní stavební správu. Je potřeba možná tady asi zmínit ten proces, jak se vlastně realizovalo to mezirezortní připomínkové řízení. Tam skutečně došlo k dohodě mezi panem premiérem, panem předsedou Luklem, panem vicepremiérem Hamáčkem a panem ministrem Zaorálkem, s tím, že tedy došlo k tomu, že stavební úřady zůstanou na obcích s rozšířenou působností, ale právě proto, že jsme museli zajistit v zákoně všechna opatření, aby se dodržovaly lhůty, protože to je úplný základ, aby se dodržovaly lhůty nastavené ve stavebním řízení, tak jsme vlastně od té úrovni kraje nebo od odvolacího orgánu nastavili s čistou státní stavební správu. Jsou tam opatření proti nečinnosti úřadu, tak aby vlastně ta státní stavební správa má tu velkou výhodu v tom, že skutečně se dají posílit ty týmy, tak aby určitý třeba objem projektů se dal zvládnout v tom čase, které jsou stavebnímu úřadu nastaveny. Integrace dotčených orgánů byl i požadavek Svazu měst a obcí, kteří právě říkali, že jejich zásadní požadavek je maximální integrace dotčených orgánů pod stavební úřady. Toto, myslím, jsme tedy splnili. Ano, jsou tam samozřejmě některé věci, na kterých jsme se dohodli s jednotlivými rezorty, ale tady věřte, že jsme to velmi detailně s jednotlivými rezorty vlastně dávali dohromady. A opravdu nevím, co vede některé předsevzetí k tomu, že když jsou to úředníci obcí, tak dodržují složkové zákony, a když to budou úředníci státu, tak jako nebudou dodržovat. Tady si myslím, že to skutečně toto srovnání vůbec není na místě. Samozřejmě ochrana veřejných zájmů a dodržování složkových zákonů je alfa omega práce dotčených orgánů, byť budou integrováni do stavebního úřadu. Zároveň tedy došlo k dohodě, že tam, kde se jedná o zvlášť chráněná území, tak to samozřejmě zůstane na bedrech orgánů životního prostředí nebo agentury ochrany přírody a krajiny. Co se týká památek UNESCO, rezervací, národních kulturních památek, tak to zase zůstane v gesci Ministerstva kultury nebo Národního památkového ústavu. A tam ty vlastně závazná stanoviska budou vydávána s fikcí, co už je vlastně instrument, který je už v právním prostředí, protože je zakotven v rámci zákona 416. O stanovených lhůtách už jsem hovořila. Asi velmi důležité je i zmínit, že tam k tomu vlastně změně těch procesů dochází. My máme dneska až 10 typů řízení. Nově tedy bude jenom jedno řízení. Samozřejmě k tomuto jednomu typu řízení budou moci být odvolání a přezkum. Prostě nikdo nemůže být krácen na svých právech. Opatření proti nečinnosti, to už jsem o tom hovořila v tom vládním návrhu, je to vlastně nakonstruováno tak, že pokud ten obec s rozšířenou působností, ten stavební úřad, ty lhůty nebude zvládat, tak vlastně přebírá ten projekt nadřízený orgán a ten projekt musí dokončit. To je také hlavní princip celého stavebního zákona, že jsou všude zavedeny apelační principy. To znamená, my skutečně se snažíme odstraňovat ten dnešní ping-pong, kde i kvůli formální chybě se to zpátky vrací prvostupňovému orgánu a takovej to vlastně pinkání si semotamo
je někdy až skoro nekonečné. Proto vlastně v tom návrhu stavebního zákona je, že ten nadřízený orgán musí ten projekt dokončit ve stanovených lhůtách právě proto, aby byly ty lhůty dodržovány. No a základem vlastně toho celého zaobaleného je digitalizace. My jsme vlastně i scháněli zdroje, protože to nebudou malé zdroje, kde musíme samozřejmě vybavit stavební úřady, mít portál stavebníka, prostě nové softwarové vybavení. Máme na to zdroje z evropských fondů a tím, že to je projektově vázáno, tak jsme limitovány i konkrétními lhůtami, což je dobře, protože skutečně je potřeba, aby tyto věci se naplnily a právě to ukončení té digitalizace je potom svázáno s tou účinností zákona jako takového, to znamená červenec 2023. Jestli mohu dát další slide. Co se týká těch řešení, těch zásadních témat, které tady vlastně už bylo nakousnuto, to znamená vážení veřejných zájmů, reforma stavební správy, pořizování územně plánovací dokumentace a městské stavební předpisy, tak si dovolím, byť vím samozřejmě, že hned po mně jde pan poslanec Kolovratník, který určitě se ke svému pozměňovacímu návrhu vyjádří, ale jenom jsem si dovolila na pár slidech takové srovnání, abyste věděli, co je ve vládním návrhu, co naopak obsahuje ten komplexní pozměňovací návrh pana Kolovratníka. Co se týká toho vážení veřejných zájmů, tak stavební úřady budou vážit veřejné zájmy vždy, neboť jim to samozřejmě vlastní a je to dnes již jejich povinností podle základních zásad správního řádu. Není tedy nutné tento princip opakovat přímo ve stavebním zákonu. O tomto jsme velmi intenzivně právě debatovali i s legislativní radou vlády, která říká, že není opravdu důvod opisovat jeden zákon do druhého, že jsou ty principy jasně nastaveny ve správním řádu. Cílem a smyslem stavební správy by tedy mělo být ve spolupráci s dotčenými orgány nalézt řešení, které bude v souladu se všemi hájenými veřejnými zájmy. Vážení zájmu nemůže nikdy znamenat převahu soukromého zájmu nad zájmem veřejným. V rámci hájení veřejných zájmů se však veřejná správa musí řídit principem proporcionality, to je poměřit zásah spočívající v prosazování veřejného zájmu do zájmu soukromých, zejména do vlastnického práva. Takže co se týká právě návrh pana poslance Kolovratníka, ten zahrnuje možnost ústředních orgánů státní správy podat žalobu před správním soudem proti rozhodnutí stavebního úřadu, pokud se domnívá, že došlo k závažnému porušení ochrany veřejných zájmů v jejich gesci. Tak toliko asi k veřejným zájmům, ale určitě k tomu budeme vést ještě diskuzi. Dalším takovým tím bodem je, děkuju, reforma stavební správy. Tady vlastně na tom slajdu vidíte ten návrh ze stavebního zákona, to znamená po dohodě se Svazem měst a obcí, kde tedy bude nejvyšší stavební úřad a pak samozřejmě ty krajské státní stavební úřady budou v gesci státu, vedle toho tedy i státní stavební úřad pro jako specializovaný stavební úřad pro vyhrazené stavby a na té prvoinstanční úrovni jsou tedy obecní stavební úřady, to znamená místní příslušnost a projekty místního významu, které vlastně zůstávají tak, jak jsou dneska v rámci přenesené působnosti. Oproti tomu návrh pana poslance Kolovratníka, jestli mohu další slide, tak ano, další slide, tak ten v podstatě koncipuje čistou státní stavební správu. Tady možná ještě jenom to zdůvodnění, nebo to, že jestli na tom MMR spolupracovalo nebo nespolupracovalo. Já jsem vždycky deklarovala, že budu vždycky pomáhat a spolupracovat se všemi, kteří budou chtít stavební řízení ještě více zefektivnit a odstranit vlastně nějaké administrativní překážky. Je potřeba si také na rovinu říci, že i tento model, který teď vidíte před sebou, vlastně deklarovala legislativní rada vlády jako lepší, čistší variantu. Sama legislativní rada vlády nazvala ten vládní návrh jako určitý hybrid, který ale neřeší všechny ty problémy současnosti a že i legislativní rada vlády by doporučila raději tu čistou státní stavební správu, která by právě ty problémy, zejména spojené s tou systémovou podjatostí a s dalšími věcmi, skutečně jednou provždy vyřešila.
Toto tedy obsahuje ten komplexní pozměňovací návrh pana poslance Kolovratníka. Je to tedy vlastně třístupňový, jsou krajské stavební úřady na úrovni kraje a územní pracoviště stavebních úřadů, tak jak jsou rozvrženy dneska. Jediný rozdíl je, že ta územní pracoviště to nebudou zaměstnanci obcí, ale budou to zaměstnanci státu. Pak tedy odvolací orgán pro ty krajské stavební úřady je ten specializovaný odvolací stavební úřad a samozřejmě nad tím jako zastřešení je nejvyšší stavební úřad. Tady je potřeba také říci, že my jsme oba tyto návrh, samozřejmě ten vládní návrh, jednoznačně vláda samozřejmě ho podpořila, byl souhlas se všemi rezorty, my jsme se s rezorty projednávali i ty ostatní komplexní pozměňovací návrh a tady musím říci, že jak pro ministerstvo dopravy, tak pro ministerstvo průmyslu a obchodu, ministerstvo vnitra, životní prostředí a nejvyšší správní soud, který opravdu s námi velmi intenzivně pracuje na všech těch formách a vlastně pozměňovacích návrzích stavebního zákona, tak se jeví tento model jako akceptovatelný. Dalším takovým penzem prostě aktualizuje v rámci pořízení územně plánovací dokumentace. Co se týká vládního návrhu, tak ten vlastně předpokládá, že pořizování územně plánovací dokumentace zůstane jako dnes v přenesené působnosti. Pořizování tedy zajišťuje buď úřad obce s rozšířenou působností, nebo ho může zajistit obec prostřednictvím oprávněné osoby, ale i tak pořizování probíhá nadále v přenesené působnosti. Komplexní pozměňovací návrh pana poslance Kolovratníka ponechává tento princip nezměněn v oblasti pořizování, ale předpokládá oproti vládnímu návrhu, že jsou tedy doplněny a upřesněny podmínky, za kterých může obecní úřad vykonávat územně plánovací činnost, včetně doplnění paragrafů upravující postup, když obecní úřad ztratí toto oprávnění v průběhu pořizování územně plánovací dokumentace. Doplňuje, že územní studie a její pořízení je uloženo územním plánem jako podmínka v rozhodování v území a dává tam v podstatě další dílčí úpravy, které vedou vlastně k ještě větší efektivitě v oblasti územního plánování jako takové. Asi je na místě ale říci, že my ještě v oblasti územního plánování debatujeme zejména s velkými městy, debatujeme to i se Svazem měst a obcí. Máme vlastně založenou takovou velmi intenzivní pracovní skupinu, myslím, že další jednání je zítra, kdy je snaha územní plánování dostat do čisté samostatné působnosti. Velká města, statutární města deklarovala, že jim vůbec nevadí mít stavební řízení, to technické řízení jako čistou státní stavební správu, spíše naopak, ale roli měst vidí zejména v té oblasti územního plánování a tady se skutečně hledají tady cesty jak s nejvyšším správním soudem, tak se zástupci legislativní rady vlády na to, jak vlastně dosáhnout toho, aby územní plánování bylo v čisté samostatné působnosti. Ono se to jeví jako možná jednoduchá záležitost, ale ono to tak úplně jednoduché není, tam se musí prostě samozřejmě vykomunikovat všechny ty principy, jak budou vlastně ochráněny veřejné zájmy, jak tam budou prostě na sebe ty jednotlivé dokumentace navazovat. My se snažíme tedy, protože ještě do druhého čtení samozřejmě nějaký čas zbývá, také je jasné, že poslanecká sněmovna musí nejdříve rozhodnout, k jakému návrhu, zda k vládnímu návrhu nebo k komplexnímu pozměňovacímu návrhu se budou dávat případné pozměňovací návrhy, takže ten prostor ještě na to územní plánování rozhodně je. Já vidím, že už mám asi už přes čas, tak jenom velmi rychle. Další věcí jsou městské předpisy. Vládní návrh, který uvažuje o tom, že bude jenom jeden prováděcí právní předpis, který zohlední vlastně i ty specifické požadavky územních velkých nebo těch větších sídel. Naproti tomu ten návrh pana poslance Kolovratníka, další slide, prosím, ten tedy vlastně jde tou cestou, na kterých jsme se dohodli, a říkám to na rovinu, že to zkusíme vlastně pilotně dát pro ty největší města, znám pro ty metropolitní města v České republice, Praha, Brno, Ostrava, aby měli svoje stavební předpisy. Tady je potřeba upozornit na to, že musí projít notifikací, proto zatím to dáváme pro ty tři největší města, které na to mají jak právní aparáty, tak samozřejmě i personál, aby se to dalo zvládnout. Tak jsem trošičku zrychlila ke konci, abych to všechno zvládla. Děkuji za pozornost.
Tak já také děkuji paní ministrině za to vystoupení. Jenom mi dovolte ukončit teď sdílení. Jestli můžu paní ministrině krátce teda položit dva dotazy, které mezi tím zazněly tedy v chatu. Paní Alena Stáňová se ptá, podle vás, kolika procent může za prodloužení řízení doba, po kterou podklady k žádostem nejsou kompletní, například z důvodu neúplné dokumentace, případně zaběh chybějících souhlasů vlastníků stavbou dotčených pozemků. Jestli máte, paní ministrině, tady tohleto, tahleta data k dispozici nebo nějaké rozbory v tomhle směru? Teď, ne, aha, paní ministrině, vydržte vteřinu. Došlo k tomu, že zkuste si zapnout tedy ten mikrofon teď. Mělo by to fungovat. Ano, už to jde, ano. Už to jde, děkuji, já jsem byla zamčená, kdybych se bušila, tak to nešlo. Tak děkuji. Ano, my samozřejmě zaprvé vlastně Ústav územního rozvoje zpracovává takové vlastně jakoby analýzy těch jednotlivých postupů. No, tohle je jeden z nejzásadnějších problémů, protože my jsme samozřejmě musíme být vědomi toho, že spoustu těch problémů, které jsou i vyvolané dneškem, je, že nejsou prostě vždy dobře připravené ty projektové dokumentace a velmi často to musí stavební úřad vracet. Ale ten problém je v tom, že ten vlastně projektant nebo prostě investor se obrátí na stavební úřad, samozřejmě k nějaké konzultaci a velmi často se také stává, že se ta projektová dokumentace vrací několikrát. Jo? To znamená, ten problém i dneška je o tom, že nejenom, že se musí třeba vytvořit 12 paré dokumentací a každou tu dokumentaci dát jinému dotčenému orgánu, ale to finále v podstatě nevidí nikdo. Každý tomu investorovi řekne něco jiného, tak o tom samozřejmě ta koordinace na stavebním úřadu by také měla být, ale zároveň prostě musí být samozřejmě natolik kvalifikovaní a posílení týmy těch odborníků, kteří dokážou na tu projektovou dokumentaci se podívat a říct si rovnou tomu investorovi, co je potřeba doplnit, ale pokud možno tedy opravdu jako vrátit to tomu investorovi jednou se všema případnýma poznámkama na doplnění a ne to neustálé vracení, ale naprosto tady souhlasím s tím, že i mně se nelíbí, že za vším prostě je jako vina stavebního úřadu, ale kolikrát to je skutečně o té nekvalitní projektové dokumentace, která se musí vlastně předělávat, ale bohužel prostě ta mediální zkratka pak je, že 12 let to leží na stavebním úřadu, ale to samozřejmě zdaleka není pravda, protože mezi tím jsou samozřejmě i ty přestávky, kdy to ten jednotlivý investor dodělává. Děkuji a doplním ještě tedy druhý dotaz, který během minutky bych dotaz, který položil Daniel Vondrouš za Zelený kruh. Jaký návrh stavebního zákona, paní ministrině, prosím, podporujete? Zda vládní návrhy nebo komplexní pozměňovací návrh pana poslance Kolovratníka? A opět to, tak znovu zapnutí mikrofonu, doufám, že to teď ano, funguje. Ano, děkuju. Tak co se týká, no to je jednoduchá otázka. V podstatě oba, protože vládní návrh je vládní návrh, je to po nějakých diskuzích, ale na druhou stranu musím přiznat, že my jsme skutečně spolupracovali s týmem poslanců na tom komplexním pozměňovacím návrhu pana Kolovratníka, protože ten tam ještě vychytává mnoho věcí a v podstatě jakoby dává ten komplexní pozměňovací návrh na zapravdu i legislativní radě vlády, která také toto řešení doporučila. My jsme ale oslovili všechny poslance, aby s námi jejich návrhy pro Boha komunikovali, protože to je natolik složitý zákon, že tam se to musí prostě provazovat mnoha paragrafy. Takže za mě určitě podpořím vládní návrh a určitě podpořím komplexní pozměňovací návrh pana Kolovratníka a spol. Děkuji, paní ministrině. Tím jsme vyčerpali, myslím, že i s přesahem čas, který byl určen pro to vystoupení. Děkuji vám teď za tu účast. V té následující závěrečné hodině ještě bude prostor pro nějaké další doplňující dotazy a diskuze. Já bych teď s dovolením tedy předal slovo dalšímu přednášejícímu a snažím se to teď tady elektronicky zařídit. Tím přednášejícím je pan poslanec Martin Kolovratník, místopředseda hospodářského výboru poslanec
poslanecké sněmovny, který zde zastupuje skupinu poslanců ANO, ČSSD, KSČM a SPD, kteří předložili komplexní pozměňovací návrh stavebního zákona, a dodám ještě tedy, že pan poslanec je také zpravodajem tohoto sněmovního tisku. Předpokládám, že už máte mikrofon zapnutý, takže prostor je váš, pane poslanče. Tak moc děkuju, dobrý den ještě jednou. Zapnuto, kamera, video, zvuk, všechno běží, čistý, tak doufám, že mi bude dobře rozumět. Já vám přeju všem hezké odpoledne, moc děkuju za pozvání, že se tady toho můžu zúčastnit, tady toho setkání, že to je férové, že to zkrátka bude vyvážené, že zazní, řeknu, obě strany nebo více stran pohledu na tu věc. Mám radost, vidím tady u sebe na monitoru i Mariana Jurečku, Marek Výborný tady někde probliknul, takže posílám i pozdrav kolegům poslancům z dalších stran. S Marianem jsme oba místopředsedové hospodářského výboru, budeme mluvit chvilku po mně. Takže po dvou sympatických dámách teď budete muset chvilku koukat na dva ošklivé chlapy. Já nemám teda žádnou prezentaci, ale stručně zkusím vlastně shrnout nějakou reakci na Jitku Seitlovou a tak, jak vnímám celé projednávání toho stavebního zákona nebo té novely, a zkusím pak být i víc konkrétní právě k tomu komplexnímu návrhu našemu, v čem si myslím, že je dobrý, respektive výhodný. A slibuju, budu pokusím se být hodně stručný, protože myslím si, že zásadní část tohohle setkání by měla být na vás, na té diskuzi, ať se můžete ptát a my na to nějakým způsobem reagovat. Co povím jako první, moc prosím, já to nechci vidět jako nějaký souboj, jako Sparta Slávie, nebo my oni, nebo my a vy. Myslím si, že kdyby se nám, a třeba jsem moc velký idealista, ale kdyby se nám aspoň do určité míry podařilo najít schodu, průnik, že to bude ideální, protože všichni se asi shodneme, a je to i ve veřejných vyjádřeních, že tu novelu prostě potřebujeme, že opravdu tak, jak trvá u nás to stavební řízení, že je to problematické. Je to vlastně problém pro všechny zúčastněné. Ať pro ty, a teď se za to omlouvám, zlé investory, pro ty firmy a developery, a říkám, je to s nadsázkou a v uvozovkách, tak pro občany, tak pro řadu z vás, kteří tady jste většinově přítomní, ochránce přírody, ochranáře, lidskoprávní organizace a tak dál, tak samozřejmě i pro ty úředníky, případně pro soudy, které se pak v tom mají pohybovat a nějakým způsobem rozhodovat. A Jitka Seitlová na úvod říkala, že tam příliš nevidí roli toho občana, toho člověka, toho obyvatele naší země, města, obce. Já v tomhle s Jitkou, s paní senátorkou nesouhlasím. Já to vnímám tak, že ta role každého z nás naopak díky tady té navržené hodně ambiciozní novele, včetně těch komplexních návrhů, je posílena. A teď si dovolím, možná se budete smát, jste tady řada větších odborníků z praxe než já, nepracoval jsem nikdy v reálu, v té praxi, nikdy na stavebním úřadu, takže znám to z příběhů, z informací, které dostávám na různých úrovních. Ještě potrhnu tedy, že jsem i zastupitelem města v Pardubicích a obvodu a také krajským zastupitelem, takže i ten pohled, řekněme, obou samospráv do toho můžu dát. Tak já vnímám celá ta ambiciozní novela, která tedy pracuje s jedním profesionálním, rychlým, jasným řízením, digitalizovaným, s garantovanými lhůtami, takže vlastně pomůže to slovo profesionalizace procesu, že pomůže všem zúčastněným, každému, koho se to týká, jak tady byla vyslovena ta obava o případné vyvlastnění nebo omezení nějakých svých práv výstavbu v okolí, takže každý, kdo se o ten svůj majetek bude starat, zajímat, co se kolem něj děje, tak právě díky tady tomu jako účastník bude jasně vidět ty lhuty, bude jasně vidět, kdo rozhodl na základě čeho, a bude se moct nějakým způsobem bránit. Pak jsem někde zaznamenal už tady v těch dotazech a i vlastně v pozvánce, kterou jste posílali, takovou obavu, takovou větu, která říká: o ochraně půdy a vody, změnách v krajině i kácení stromů v ulicích měst už nemají rozhodovat odborná pracoviště znalá místních poměrů, ale stavební úřad často vzdálených stovky kilometrů. To si myslím, že taky není pravda, protože jasně říkáme a snažíme se vysvětlit, že ta, nechci použít slovo centralizace, ale integrace bude znamenat pouze organizační přesun těch odborníků, kteří v území dnes pracují, ať je to ochrana
přírody, ochrana půdy nebo urbanismu, kvality městského urbanismu. Takže zkrátka budou integrováni pod jeden úřad, ale jakoby ty kompetence jim nikdo nesebere, nebude přesouvat nějaké řízení na druhý konec republiky záměrně a podobně. Navíc tady tu kvalitu našeho života, života nás všech, chceme doplnit, a to ještě v tuto chvíli není ani v tom komplexním pozměňovacím návrhu, o prvky takzvaného hmotného práva. Opravdu o moderní právní definici, která odpovídá 21. století, která definuje městský urbanismus, kvalitu ulic, těch městských zón, kvalitu zeleně, průchodnosti krajinou a podobně. Mohu prozradit, že tohle je třeba téma, které zatím dopracováváme s kolegy z Ministerstva pro místní rozvoj. Včera jsme nad tím seděli 5 hodin do večera ve sněmovně. Takže i tyhle prvky tam do toho zákona chceme dát. Kde se nacházíme v tom projednání? Paní senátorka Seitlová profesionálně vám sepsala nebo popsala ten legislativní proces. Ono to na první pohled vypadá trochu složitě, ale věřte mi, nic divného nebo složitého v tom není. Nebudu se zbytečně vracet k těm rokům, dvěma letům projednávání na úrovni Ministerstva pro místní rozvoj, těch mezirezortů a tak dále. My se zkrátka dneska nacházíme ve sněmovně v tom druhém čtení právě proto, aby bylo dost času si všechno vydiskutovat, načíst, udělat si názor, tak byla široká shoda ve sněmovně na rozšíření té lhůty mezi prvním a druhým čtením právě na těch 100 dnů. A teď bych zbytečně opakoval, že tedy garanční hospodářský výbor hlasováním rozhodl o podpoře nebo doporučení tady toho komplexního pozměňovacího návrhu, pod kterým nebo který zaštiťuji já. Každopádně, my jsme před druhým čtením, které snad proběhne příští týden, a to je důležité teď, co povím pro vás, pro všechny. Nemohu samozřejmě předjímat, jak sněmovna rozhodne, bude rozhodováno hlasováním. Já avizuji dopředu korektně, že jako zpravodaj budu navrhovat a vlastně tak jsem vybaven mandátem z toho hospodářského výboru, budu navrhovat sněmovně, aby jako základní materiál pro další projednání přijala právě ten komplexní pozměňovací návrh. A buď může, nebo nemusí se to stát. V obou případech, ať se toto stane nebo nestane, tak určitě budu chtít se domluvit právě i s kolegy z opozice, ať to tam není prostě silou o nějaký jeden nebo dva hlasy. Budu se chtít domluvit na přerušení toho druhého čtení, abychom dále i v průběhu března ten materiál zkrátka mohli dopracovat. Ještě, jaké slovo chcete použít, vylepšili, vyšperkovali, vyvonili. Možná by byl zkrátka lepší a profesionálnější. A já když jsem se třeba díval, já tady mám před sebou ten materiál, o kterém asi Marián bude za maličkou chvíli mluvit, ten komplexní, řeknu, teď použiju slovo opoziční pozměňovací návrh, tak já jsem se tam v některých momentech našel, někde průnik máme a myslím si, že to budou věci, kde to pak můžou být další vlastně doplňující návrhy pozměňovací shodné ve shodě mezi námi, pokud bych tedy řekl koalici, tak i opozici. A tohle chci nabídnout tady v tom svém vystoupení i vám, zúčastněným osobám, ale třeba i paní senátorce Seitlové. Určitě rád se kdykoliv sejdu a potkám, ať ty hrany případné obrousíme dopředu a zkusíme třeba najít nějakou schodu nebo tam dát věci, které pro vás budou v tom návrhu zajímavé. Každopádně takovou z toho úvodního vystoupení, když jsem viděl takovou tu obavu, jak je to těžké, kam všude to zasahuje, bylo to dáno trošku v kritickém rázu. Já si myslím, že ta obava je zbytečná, protože odpracováno na té novele je opravdu strašně moc. Jitka Seitlová zmiňovala, a to je pro mě třeba silný argument, tu poslední novelu, ještě když byla ministryní Karla Šlechtová z roku 17, no tak přátelé, jsou vás tady skoro stovky, já s tím nemám problém se k tomu přiznat. I já to vidím jako chybu, sám jsem se pod to tehdy podepisoval, veřejně jako místopředseda hospodářského výboru jsem se bil v prsa, jak to stavební řízení zjednoduším, jak to bude rychlejší, ale prostě se to nepovedlo. A i tohle je možná argument pro to a pro tu prosbu, mějme velkou ambici, protože co byla ta poslední novela? No byla to novela nějakého zákona z těch let předchozích, a teď se omlám, tuším, že ještě kdysi z dílny ODS, a prostě ty novely už nefungují, nepomáhají. Proto my do toho jdeme s takhle velkou ambicí a říkáme si už jakoby lepení, opravování toho nějakého auta nebo stroje, který už je polepen tolikrát a prostě jede pomalu, že nemá smysl a chceme postavit stroj úplně nový.
Teď rychle k tomu komplexnímu pozměňovacímu návrhu. Nebudu vás zatěžovat nebo se vracet k tomu, co říkala, jak ho odprezentovala Klárka Dostálová. Já za sebe tam vnímám tu zásadní debatu právě o té institucionální změně. O tom, kde my prostě bojujeme nebo navrhujeme, aby opravdu tento stavební řízení bylo v rámci jedné instituce. Já vždycky dávám pro laiky volné přirovnání, jak kdyby katastrálního úřadu nebo finančního úřadu, který zkrátka funguje a je nějakým způsobem nastaven. Rozumím té obavě, ať zástupců krajů nebo samospráv, kteří říkají, ale vy tady šaháte do subsidiarity, měníte to, co se historicky nějak rodilo a pokrátíte ty práva samospráv, práva obcí, krajů, budete všechno centralizovat. Ano, tenhle názor je relevantní, ale my si zkrátka stojíme za tím, že to bude věc, která prostě pomůže, která ten systém zlepší. A já už jsem řekl v úvodu svého vystoupení, že tady na tom pracuju nejen v roli poslance, ale i městského, respektive krajského zastupitele a přiznám se vám, že sám bych nechtěl, sám bych se nepodepsal vnitřně, ani bych se s tím neuměl stotožnit, abych prosadil změnu zákona, který tady ta práva nebo to rozdělení oslabí. Proto se celou dobu bavíme o tom, nebo prosíme o to, aby ten pohled byl nějakým způsobem rozdělený. Na jednu stranu dejme samosprávám co největší pravomoc, aby si sami rozhodovali ve svém území, to znamená na úrovni územních plánů, co tam chtějí, kde chtějí mít zóny určené k výstavbě, kde chtějí mít zeleň, sportoviště a tak dále. Dejme jim nástroje, aby to mohli dělat operativně, aby to mohli i měnit, pokud to bude potřeba, pokud se samospráva rozhodne jinak, její občané, kteří tam brání svá práva. A to technické provedení, to technické vydání toho stavebního povolení oddělme, to dejme na tu centralizovanou úroveň. Tohle je ta naše hlavní myšlenka. A abych ji obhájil, tak doplním v tom vystoupení, už budu v závěru, ještě jednu věc. Jsou to takzvané 4 městské artikuly. Nevím, jestli jste tady ten výraz už někde zachytili nebo nezachytili. Jsou to 4 body, které vzešly od našich kolegů ze Svazu města obcí, respektive od Komory statutárních měst. A kolegové, když mě s nimi seznámili, tak já jsem říkal, chlapi, mě běhám ráz po zádech, protože kolegové v těchto 4 artikulech říkají, OK, pokud budete tedy vše centralizovat, dávat pod jeden úřad, tak ale my, a teď mluvíme nejen za statutární velká města, ale i za obce, prosíme o zachování práva územního plánování v samostatné působnosti, a to jak pro obce, tak pro kraje, podtrhuji i pro kraje, vidím, že se připojil i Martin Netolický, tak jsem rád a poslechnu si za chvíli jeho názor. Takže tohle je věc, kterou já považuji za nepodkročitelnou a budu na ní trvat a určitě ji chci do toho zákona dopracovat. Klára Dostálová už to zmiňovala, takže opakuji, chci dát nebo chceme dát obcím, městům, ale i krajům mnohem, mnohem větší pravomoc a nástroj, silnější nástroj v tom vlastním územním plánování. Pak je tam druhý bod, to jsou ty městské stavební předpisy u velkých statutárních měst, to je víceméně vyřešeno, domluveno, přeskočím. Třetí artikul je vlastně o přechodných ustanoveních, aby se dokončily pořizované územní plány a platily ty stávající bez zákonem vynucených úprav, to znamená, aby tam byla nějaká návaznost, tam si myslím, že zásadní problém nebude. A to, co zatím nemáme vyřešeno, ale věřím, že se nám to povede, je doplnění procesního postavení, nebo chcete-li posílení role obce jako dotčeného orgánu v těch jednotlivých stavebních řízeních, která se dějí na území obcí. Dávám konkrétní krátký ilustrační příklad. Mluvil jsem minulý týden s Danem Bejdlem, milým kolegou, starostou Litomyšle z našeho kraje. On říkal, my to v Litomyšli historicky řešíme tak, že si všude po území obce necháváme takové ty proužky, aby jsme vždycky byli jakoby účastníkem, aby jsme byli tím sousedem. Tak osvícená obec tohle dělá a umí, ale si se všichni shodneme, že to není ideální cesta a právě proto my budeme hledat, věřím, že to nakonec nějak vymyslíme. Férově říkám, že vymyšleno to zatím nemáme. Posílení roli obcí jako stavebníků nebo těch zúčastněných v případě stavebních řízení, která se dějí na jejich území. A to si myslím, že je, a teď to nechci jako vyvážená nabídka něco za něco, ale že to je zkrátka strašně silný moment, který těm samosprávám, těm, kteří rozhodují v místě, může strašně pomoct. Poslední, co povím na závěr, já jsem se díval
podíval, stáhl jsem si z webu deklaraci Zeleného kruhu, konec konců vy jste pořadatelé tady té akce, a v rychlosti, když si čtu návrhy nebo požadavky, které Zelený kruh řekl, sjednotit schvalovací řízení, pravidla, kterými se řídí schvalování staveb, je potřeba sjednotit, zpřehlednit, omezit výjimky, různá povolení sjednotit do jednoho razítka od jednoho úřadu. Jsem nadšený, jsme úplně ve shodě. Druhý bod, zaručit veřejnosti právo hájit kvalitu svého života. Stavbou dotčení občané by měli mít stejná práva jako investor. Jsem plně přesvědčen, že to taky splňujeme. Rozhodovat o věci a nikoliv o formalitách, tohle je strašně důležité. Nastavit ten systém tak, aby ty hádky, spory byly o obsahu a ne o tom, jestli někdo v té roztříštěnosti porušil lhůtu, udělal špatné razítko, špatně něco zdůvodnil. Poslední, zajistit, že verdikt platí. Opět příklad z mého pardubického kraje. Pardubický kraj jako investor staví v Ústí nad Orlicí budovu nemocnice centrálního příjmu. Bohužel jsou tam spory s občany a ta stavba už dneska běží a v závěru loňského roku soud vyhověl stěžovatelům a vlastně shodil, zneplatnil územní rozhodnutí. No to je věc přece, kterou asi nikdo nechceme. Takže věřím, že ten systém ambiciozní, který nastavujeme, že by mohl pomoct i tomuhle. Tak a poslední slovo, to už se budu opakovat, jsou nám v tuhle chvíli zhruba 3 týdny do doby, kdy se to, anebo tak, jak se ve sněmovně dohodneme, možná měsíc, kdy se to okénko pomyslné uzavře, takže já tady nabízím určitě otevřenou ruku spolupráci jak kolegům poslancům z opozice, tak vám jednotlivým hráčům, kteří se o to zajímáte, a věřím, že byť asi se neshodneme ze 100%, takže tu většinovou shodu najdeme, že se nám to povede. Jsem zkrátka životní optimista. Děkuji za slovo. Děkuji, pane poslanče, za to vystoupení. Právě jsem vás chtěl požádat, abyste si nevypínal mikrofon, protože bych vám rád položil dotaz, který mezi tím přišel do chatu. Já vám zase ten mikrofon tedy vyžádáním zapnu, tak pokud byste si ho mohl zapnout, budu rád. Ten dotaz přišel od konec konců vašeho spolukolegy panelisty Stanislava Polčáka. Ten dotaz zní, jak byl návrh, váš návrh komplexní pozměňovací projednán, to znamená, zda byl skutečně transparentně pro všechny zájmové subjekty a veřejnost, nikoli jen pro vyvolené s přístupem do poslanecké sněmovny v nouzovém stavu. Stejně tak pan Prokop se ptá, zda byl návrh konzultován s profesními komorami, ČKAIT a Českou komorou architektů a s dalšími odbornými organizacemi v oboru stavebnictví. Takže poprosím vás o odpověď. Tak určitě, co se týká ČKAITu, komory architektů, svaz podnikatelů ve stavebnictví, říkám teď namátkově, ty oborové organizace, tak s nimi jsme komunikovali, debatovali o tom, byli konec konců přítomní i na tom hospodářském výboru. Pravda je, asi tuším, na co Stanislav Polčák míří, pokud myslí nějakou debatu s veřejností, třeba takovýto webinář, jako je dneska, tak ten bohužel teď v tom lednu, únoru neproběhl, ale není v tom nic tajného nebo pokoutného, je to standardní legislativní proces, kdy my jsme ten návrh, a proto jsme se dohodli i na těch 100 dnech do druhého čtení a budeme to vlastně ještě prodlužovat. Ve sněmovně to funguje, takže v tom prvním kole dáváme tedy návrhy pro výbory, ty se k ním buď přikloní nebo nepřikloní. V tomhle případě jsme teda tu podporu získali a stalo se to, teď se omlouvám, buď 3. nebo 4. února, kdy výbor ten návrh projednal a přijal, a v tu chvíli od té chvíli je vlastně zveřejněn na webových stránkách sněmovny. Takže když se podívám, že dneska už končí únor, máme prakticky 3 týdny, kdy ten materiál je veřejný, je možné se k němu vyjadřovat a chodí mi poměrně dost podnětů, které se snažím prakticky všechny vypořádat. A jak už jsem řekl, v tuhle chvíli, kdybych si to dal na nějakou časovou osu, jsme de facto v polovině, kde máme před sebou 3 týdny na to, na něm pracovat a diskutovat o něm. Takže asi takhle. Děkuji za odpověď. Ten čas vyhrazený pro ten váš úvodní vstup jsme teď vyčerpali. Samozřejmě, pokud s námi zůstanete a budete v době té hodinové debaty na konci, tak samozřejmě tam bude ještě prostor na některé dotazy zodpovědět. Děkuji tedy jednomu z místopředsedů hospodářského výboru poslanecké sněmovny, panu poslanci Kolovratníkovi, a nyní bych tedy předal slovo druhému z místopředsedů hospodářského výboru,
poslanecké sněmovny, a to poslanci Marianu Jurečkovi, který by tedy měl představit ve svém vystoupení komplexní pozměňovací návrh opozičních poslanců z ODS, KDU, ČSL, TOP 09, Pirátů a STAN. Takže pokud nám funguje mikrofon a zdá se, že vše funguje, takže pane předsedo KDU ČSL, prosím, máte slovo. Děkuji za pozvání na to dnešní setkání. Děkuji paní místopředsedkyni Senátu Jitce Seitlové za to uspořádání, protože si myslím, že to je velmi důležité. Já ve svém příspěvku se zaměřím na dvě oblasti. Jednak to, co bylo avizováno, tedy o komentování těch hlavních cílů toho našeho komplexního pozměňujícího návrhu, na kterém jsme jako pět demokratických opozičních stran spolupracovali. Ale dovolte mi ještě v úvodu zmínit jednu věc, která z mého pohledu je velmi důležitá, to je ta záležitost procesní, to znamená, jakým způsobem vlastně tady probíhá příprava tohoto nového stavebního zákona. Mám i zkušenost z vládní účasti 4 roky jako ministr se spoustou mezirezortních připomínkových řízení a musím říct, já jsem to paní ministryni říkal jsem na hospodářském výboru, že jsem kritický k tomu způsobu, jakým se to připravilo. To znamená, jestliže máme v mezirezortním připomínkovém řízení normu, která má tak obrovské množství připomínek, tak bývávalo dobrým zvykem, že se po tom prvním vypořádání udělal ještě mezirezortní připomínkové řízení druhé kolo, aby všechny dotčené subjekty, které v tom mezirezortu jsou, viděli způsob toho vypořádání a promítnutí toho vypořádání do změn v tom zákoně a mohli se k tomu ještě jenom vyjádřit a potom, aby to šlo na legislativní radu vlády a do vlády jako takové. Takže to si myslím, že je chyba a bohužel se to bude podepisovat i na kvalitě toho zákona i potom z hlediska jeho aplikace. Druhý krok, který mě vadí, tak je tady to, co se stalo na půdě sněmovny, že vždycky stavební zákon doposud měl garanční výbor, výbor pro veřejnou správu. To se tentokrát udělalo naprosto bezprecedentně jinak a jsme garančním výborem jako hospodářský výbor. My jsme v minulosti novelu stavebního zákona nikdy jako garanční výbor neměli. Bylo tady argumentováno, že jsme měli jako garanční výbor novelu zákona 416 o takzvaných liniových stavbách. To je pravdou. V rámci této novely se v minulosti novelizovala část i stavebního zákona a dokonce se tady novelizovala v rámci této novely i například část vysokoškolského zákona. A jsou to ty věci, které ukazují, jak v posledních letech máme standardní legislativní proces. A bohužel se to potom projevuje i na kvalitě toho výstupu. A poslední věc, kterou zmíním, to je otázka i právě zpracování dopadů, analýzy RIA, hodnocení RIA, kdy ty změny, které se teď tady dějí, i těmi komplexními pozměňujícími návrhy, které tady prezentoval Martin Kolovratník, nebo i ten náš návrh, tyto návrhy by se zasloužily udělat novou analýzu hodnocení dopadů a opravdu se těma věcma zabývat, včetně vyčíslení nákladů, které tyto změny budou znamenat u té původní vládní varianty, u varianty komplexního pozměňujícího návrhu Martina Kolovratníka, skupiny poslanců, případně i u toho našeho návrhu, abychom viděli, jaké ty náklady budou ty v případě změn toho systému a potom i jaké budou provozní v těch dalších letech. Vším tím bychom se standardně fakt měli zabývat. Česká republika kdysi v minulosti byla opravdu ukázkovou zemí, kde jsme tyto věci systémově dodržovali a dělali. Jsme se zabývali hodnocením těch dopadů. A teď se to tady úplně pomíjí u tak základní a zásadní normy, jako je stavební zákon. To si neodpustím tady říct. Teď té samotné podstatě toho pozměňujícího návrhu, který zpracovala teda skupina poslanců napříč 5 opozičními stranami, jak bylo zmíněno ODS, Piráti, KDU, TOP 09 a STAN. My jsme se zaměřili na to, že si myslíme, že by legislativní proces a jeho změny by měly být především evolučního charakteru. To znamená, popišme si problémy, kde ten systém nefunguje, kde má úzká hrdla. Na to se zaměřme a zkusme tou evolucí dokázat ten systém celý zlepšit, výrazně zlepšit. Tady se přistupuje teď v případě toho nového stavebního zákona a toho způsobu, jak se tady implementuje takováto rozsáhlá změna k tomu, že se dělá obrovská revoluce. Aniž by se někdo zabýval podrobným popsáním, kde jsou v tom systému dneska problémy a abychom se snažili těm věcem vyvarovat a zlepšit to. Musím říct, že mě i vadí argumentace, která říká, že tyto změny je potřeba dělat proto, protože tady nefunguje přenesená působnost státní správy, protože pokud tuto argumentaci začnu přejímat, tak ji můžeme aplikovat na ostatní rezorty, na rezorty vnitra, ministerstva životního prostředí a podobně. A potom si řekněme, budeme takhle v budoucnu chtít postupovat i v těchto agendách? No určitě ne.
To by se tady úplně ten systém státní správy překopali s obrovskými náklady a byl by neefektivní a myslím si, že i nefunkční. Takže za nás jsme se snažili soustředit na ty nejpodstatnější věci. To znamená ukotvit tady to, aby tady byla jasná délka celého řízení, to znamená, abychom byli schopni tou naší změnou, tou našeho pozměňujícího návrhu deklarovat, že ty jednodušší stavby budou, bude to vyjádření do 60 dnů, u těch složitějších, komplikovanějších by to bylo do 120 dnů a je to dokonce kratší lhůta nebo kratší lhůty než v tom návrhu vládním. Jednoznačně chceme také zvýšit tu transparentnost povolování staveb, to znamená zachovat tady vyjadřování těch dotčených orgánů, které slouží jako podklad pro to rozhodnutí stavebního úřadu. Je to důležité i v zájmu ochrany těch věcí, které vnímáme jako my jako občané tohoto státu jako důležité, ať už je to kulturní památková péče, životní prostředí, aby ty, i tyto důležité atributy a tyto hodnoty byly v rozumné míře v rámci toho procesu také zohledňovány a chráněny. Co je pro nás důležité? Plně digitální stavební řízení, prostě aby na stavební řízení běželo na jeden klik. Zabránit také, řekněme, těm dopadům celé té změny té soustavy, kdy tady bude vznikat nový superúřad, obrovské personální změny, které mohou znamenat i odliv kvalitních úředníků z tohoto procesu, kteří prostě budou najednou na trhu kmání, budou třeba zajímaví tito úředníci pro města, obce, pro kraje, třeba do zase investičních odborů a může se stát, že prostě potom ztratíme opravdu velmi důležité personální kapacity a celý ten proces vlastně potom nebude fungovat i z toho důvodu, že budou chybět ty lidské zdroje. Pak je pro nás důležité také, a už to bylo částečně zmíněno, posílení té role samospráv v oblasti územního plánování, tak aby se to nemuselo řešit tím modelem, který tady zmínil Martin Kolovratník a la Litomyšl, který si myslím, že prostě není aplikovatelný, není systémový na území celé České republiky, ale abychom prostě dokázali tady mít obce, města a kraje, které jsou do toho procesu vtáhnuty. Takže tolik k těm hlavním principům, na které míří ten náš komplexní pozměňující návrh. My samozřejmě sledujeme ten legislativní proces, vnímáme to rozhodnutí hospodářského výboru z hlediska toho, který z těch pozměňujících návrhů lze považovat za ten komplexní. Tedy jsme připraveni ve druhém čtení potom velmi progresivně reagovat i formou toho, abychom náš pozměňující návrh upravili, případně jej byli připraveni rozčlenit na konkrétní jednotlivé pozměňující návrhy za ty jednotlivé oblasti, tak a zvýšíme šanci, že aspoň některé věci bude ochotna argumentačně vládní koalice přijmout a říct dobře, pojďme to tam zaimplementovat. Takže to jsou naše postoje a pohledy na ty nejklíčovější věci, které považujeme za důležité a snažíme se je s naším příspěvkem nějakým způsobem posunout dál, změnit a v té diskuzi se pokusit třeba i změnit pohled zástupců rezortů, případně vládních koaličních poslanců. Dovolím si ještě poslední poznámku a tady chci naopak, když jsem byl doteď poměrně kritický, tak poděkovat paní ministryni a jejímu týmu. Hospodářský výbor přijal jeden z pozměňujících návrhů, který jsem inicioval já, na kterém ministerstvo pro místní rozvoj spolupracovalo velmi dobře a ten se týkal řešení vyčleněných průmyslových zón, které tady máme už historicky v dobách, kdy tady byla obrovská společenská poptávka po vytváření pracovních míst za průmyslových zón, ale dneska je to v mnoha částech země spíše obrovské břímě, kdy města obce revidují jinou poptávku u lidí ve společnosti, důraz třeba na ochranu životního prostředí a vlastně obrovský problém s těmi průmyslovými zóny v těch územních plánech obcí dál naložit. Takže snažíme se tady vytvořit jasné prostředí v tom, aby bylo možné za určitý okolnosti, když ten investor nekoná v těch 5 letech, nezařídí si rozhodnutí o stavbě, nezačne ty kroky aktivně dělat, aby tady dlouhé roky neblokoval některé části prostě v našich městech, obcích a v jejich okolí, které by třeba mohly být využité právě třeba na posílení ochrany životního prostředí, větší biodiverzity, pestrosti krajiny. Takže tady se podařilo najít shodu úpravou paragrafu tak, aby tyto věci měly nějaký jasný transparentní pravidla, jak pro investory, ale také i ochranu pro ty obce, města, aby tohle dokázali do budoucna tyto obce a města řešit. Tolik zhrnutí za mě, za skupinu předkladatelů a jsem připraven na nějaké případné dotazy. Děkuju.
Děkuji, pane poslanče, za to stručné vystoupení a představení toho návrhu. Musím říct, že zatím v chatu žádné konkrétní dotazy nezazněly. Padlo tam několik komentářů, ale to jsme se dohodli, že po technické stránce tyhle věci nebudeme předčítat. Každý si je může v chatu přečíst. Teď tam v chatu teda přistál jeden dotaz, tak já ho možná rovnou přečtu od paní Hanilandové. Vážený pane Jurečko, když zachováte dotčené orgány a úřady ve stávajícím rozsahu, jaká konkrétní zlepšení navrhujete a jak bude zajištěno povolení na jeden klik? Prosím o vysvětlení, jak by to pouhé zdigitalizování spisu mohlo zajistit. A dále prosím o vyjádření, zda váš návrh znamená, že jste proti principu zeleného kruhu citovaného panem Kolovratníkem. Děkuji, Hana Landová. Tak přiznám se, nejsem, když začnu od konce, jsem schopen vysvětlit ten pohled, že jsem proti zelenou kruhu nebo proti principu, tomu nerozumím, omlouvám se za to. Pokud je o tu otázku digitalizace, tak v okamžiku, pokud já jsem schopen v jeden okamžik při vložení té stavní dokumentace, při žádosti o povolení stavby, rozeslat to na všechna dotčená pracoviště a orgány, které se tomu budou vyjadřovat, mám tady jasné dané lhůty, tak se mě prostě ti lidé musí v těch lhůtách vyjádřit. Není tam to zprodlení, které je dáno tím přesunem dokumentace, tak abych byl schopen potom následně od těch dotčených orgánů mít to stanovisko, na základě něho dosáhnout rozhodnutí. Takže já se přiznám, jestli tady chce být úplně do podrobné debaty, nevím, jestli na to máme kapacitu, snažím se to popsat jednodušeji, tak asi tak. Děkuji za odpověď. Já jenom k té druhé části doplním, že v chatu také běžely odkazy na ta originální vyjádření zeleného kruhu, tedy nejenom ty principy, ale i konkrétní připomínky ke konkrétním návrhům, které se aktuálně projednávají, takže každý, kdo si bude chtít dohledat tyhle ty záležitosti, tak má možnost přes ty odkazy v chatu. Poslední dotaz, který bych tedy si dovolil na vás položit, pane předsedo, přišel od pana doktora Michala Bernarda. Dotazní, nepovažujete za vhodnější, než lepit návrh ve sněmovně, jej stáhnout a připravit pořádně znovu? Tak to souvisí s tím, co jsem říkal na adresu celého legislativního procesu. Ano, asi by to bylo racionálnější, rozumnější. Já jsem si vědom toho, že teď jsme všichni pod obrovským tlakem, kdy pokud se ty věci neodehrají v příští dvou měsících, tak dokonce tohoto působení poslanské sněmovny se to nepodaří. Já bych byl velmi rád, aby v téhle situaci byla vstřícnější komunikace ze strany Ministerstva pro místní rozvoj i vůči tomu našemu návrhu, protože naším cílem není to teď tady zhodit a čekat další dva roky, než bude tady nový stavní zákon. Všichni chceme, aby tady byl progres v tom zlepšit a zrychlit ten proces celého stavebního řízení. Ale teď bohužel ta situace úplně jako ideálně v tomhle není, to by musela udat jedině vláda, potažmo paní ministrině, což evidentně se nestane, takže nějakým způsobem to tady teď jako bude probíhat, bude to určitým způsobem přetlačovaná. Mě to mrzí, nejsem z toho nadšen, příští vláda bohužel se s tím bude potýkat, protože tato vláda to sice legislativně asi většinou ve sněmovně protlačí, bude tady určitě vratka ze Senátu, tu vládní koaliční většina ve sněmovně přehlasuje, ale s tou implementací, se všemi důsledky, se všemi i finančními náklady se bude vypořádávat bohužel až ta příští vláda. A ještě tady okomentuju vlastně to, co tady bylo měno i v případě Martina Kolovratníka. My jsme se ten náš návrh snažili v procesu přípravy i v procesu potom jeho realizace komunikovat, diskutovat, sbírat připomínky od Svazu měst a obcí, Sdružení místních samospráv, Hospodářskou komoru jsme se snažili komunikovat, zástupci urbanistů, těžební unie, takže snažili jsme se i my tu komunikaci vést, by třeba ne vždycky jsme se ve všem zhodli. Děkuji za ty odpovědi. Pokud s námi opět, tak jako ostatní, zůstanete do té závěrečné hodinky debat, tak bude možnost ještě reagovat. Pokud ne, tak děkujeme moc za tu účast a za odpovědi na dotazy, které padly. Tímto tedy
Poděkuji vlastně prvním třem vystupujícím, kteří byli vlastně, všichni z nich byli politici, ať už paní ministryně Dostálová nebo pánové poslanci Kolovratníka a Jurečka. Nyní bych tedy předal slovo prvnímu z toho seznamu, a to při vší úctě k poslancům a ministryním, odborníkovi na tady tohleto, tuhletu záležitost, tedy v tomto případě stavební právo a správní právo. Rád bych předal tedy tímto slovo panu Petru Svobodovi, který přednáší na Právnické fakultě Univerzity Karlovy právě tyto obory a zároveň vlastně vytváří stanoviska za Českou společnost pro právo životního prostředí. Je advokátem, který má zároveň zkušenosti s řízením, která se týkají, s řízeními, která se týkají právě ochrany životního prostředí. Takže s dovolením předávám slovo panu Petru Svobodovi. Mikrofon má zapnutý, takže by snad vše mělo fungovat. Dobrý den všem. Jenom se pro jistotu zeptám, jestli se slyšíme. Ano, slyšíme se. Pěkně, tak na začátek takovou krátkou poznámku. Já jsem nedoufal, že ten dnešní seminář bude takhle zábavný. Mě pobavila jednak paní ministryně tím, že vlastně na tu otázku Dana Vondrouše, který z těch dvou zájemně logicky neslučitelných komplexních pozměňovacích návrhů podporuje, a ona se hezky vyjádřila v tom smyslu, že podporuje oba. Tak to mi připomnělo slavný výrok Oscara Wilda, že někteří lidé nevědí, co chtějí a nedají pokoj, dokud to nedostanou. A pak mě pobavil pan poslanec Kolovratník tím, jak řekl, že je optimista a odkázal to, že se bohužel nepovedla ta novela stavebního zákona 225/2017. Že si uvědomil po této novele, že už nebudeme tedy ten stavební zákon lepit po novelách a nyní vlastně dělá to též, když tedy ten vládní návrh sám lepí opět novelou v podobě komplexního pozměňovacího návrhu, tak mě napadlo, jestli by nebylo lepší, a to je riziko optimistů, se chvilku zastavit a zkusit nějakou sebereflexi, protože, jak říkal, teď mám pocit, že to byl Mark Twain, optimista je člověk, který nemá dostatek informací, a že myslím, že v tomhletom případě spíše to nedostatek sebereflexe. Prosím vás, ta příprava stavebního zákona se rozpadla v totální chaos a je stižena naprostou bezkoncepčností a bohužel je to jev, který sledujeme v současné době v té koronavirové epidemii. Stát a jeho orgány prostě nejsou schopné střízlivě a jasně zaujmout nějakou koncepci, tu citlivě prodebatovat s celým politickým spektrem a potom ji prosazovat. To, že jsme patrně banánová republika, to si začínáme bohužel uvědomovat. To, že stavební zákon psala Hospodářská komora a její advokáti a je, má v DNA nevyváženou ochranu na jedné straně zájmu stavebníka a na druhé straně veřejných zájmů, to víme, ten návrh je od začátku zasažen střetem zájmů a nejde podle mého názoru s tím, co je v současné době ve sněmovně, už nic udělat. Padla o tomhle spousta slov, nemá smysl k tomu fenoménu legislativního návrhu připraveného zájmovým podnikatelským svazem se více vracet. Ale já bych měl dneska dva podstatné příspěvky. Ty příspěvky jsem si dovolil nějak alegoricky nazvat tu první část jako prapodivný Cadillac s odkazem na písničku
Honzi vyčítala, v originále zpívá Johnny Cash, jak ten jeden zaměstnanec detroitských automobilových závodů, který nemá peníze na to, aby si sám koupil Cadillac, který v té fabrice vyrábí, tak každý týden pod bundou pronáší jednu součástku toho Cadillacu a takhle za 4 roky si postaví sám Cadillac, ale když s ním potom vyjede na silnici, tak ho zastaví hlídka z Harley a říká mu, hele, co to máš za auto, to vůbec nedává smysl, to, jaký je to typ. A podobným způsobem my v současné době bohužel stavíme stavební zákon. Druhá poznámka by se potom týkala obsahu stavebního zákona a tu jsem si dovolil označit jako schizofrenní pacient a odkazuju tady zejména na tu myšlenku integrace agendy dotčených orgánů do státní stavební správy. Tak nejprve k prapodivnému Cadillacu. Tak podívejte, my máme zhruba 20 let regionální a lokální veřejnou správu založenou na obcích a krajích. To, že jsme v roce 2002 zrušili okresní úřady, asi to byla chyba. Nicméně 20 let tady něco systematicky budujeme. Zejména dalo práci vybudovat kraje. Nicméně obce a kraje poměrně dobře fungují a teď se ukázalo v té kritické situaci před týdnem, že hejtmani velmi dobře fungují a v podstatě ten stát stabilizovali a zachránili. To, co teďka vlastně vymyslelo Ministerstvo pro místní rozvoj, respektive Hospodářská komora, že tu regionální a lokální státní správu zase těm obcím a krajům v nějakém úseku, ale velmi podstatném úseku vezmeme a zřídíme státní stavební úřady, tak je obrovská nesystémová organizační změna. A kraje do značné míry se stanou zbytečnými, čili implikuje to do budoucna podstatný otazník, jestli nebudeme rušit kraje. To, že něco 20 let budujeme a potom to najednou začneme zase demontovat, je právě obrazem toho nesystémového chaosu a bezkoncepčnosti. Ale dobře, Hospodářská komora napsala nějaký návrh, předložila ideu státních stavebních úřadů s tím, že když stavby povolují obce a kraje, tak je to často systémové riziko podjatosti, ale položte si otázku, co když budou státní stavební úřady povolovat stavební záměry, dálnice, silnice, železniční stavby, tak tam to systémové riziko podjatosti bude také a bude neodstranitelné, v tom je ten průšvih. V současné době, pokud povolují stavbu obce nebo kraje, obecní nebo krajské stavební úřady a je to záměr, který iniciuje ten kraj nebo ta daná obec, tak správní řád má v paragrafu 131 odstavec 4 model přenesení věcné příslušnosti v tomhletom případě na sousední obecní nebo krajský stavební úřad. Ale to v tom modelu té státní stavební správy nebude. No dobře, tak jsme tu měli návrh Hospodářské komory s čistou státní stavební správou. Nicméně paní ministryně 13. ledna 2020, je to teďka zhruba rok, domluvila s předsedou svazu města obcí Luklem ten hybridní model, který je v současné době v tom vládním návrhu. Můžeme k tomu mít zase spoustu připomínek, nicméně něco takhle domluvili a paní ministryně potom zhruba půl roku iniciovala na ministerstvu přepis toho elaborátu Hospodářské komory pro ten hybridní model. Ten hybridní model prošel legislativní radou vlády a v mezidobí jsou tu dvě významné skupiny v Poslanecké sněmovně, které připravují komplexní pozměňovací návrhy. Každá úplně jiný. Jedna skupina, kterou víceméně řídila sama ministryně pro místní rozvoj pod vlivem Hospodářské komory a samozřejmě ve spolupráci s poslancem Kolovratníkem, tak ta nám chce zase vrátit
tu předlohu do té čisté státní stavební správy. A pak je tady druhá skupina poslanců v čele s Martinem Kupkou, která v rámci možností rozumně chce setrvat na té krajské a obecní regionální a lokální správě, čili chce nechat povolování staveb obecním a krajským úřadům. Takže teď máme v Poslanecké sněmovně dva veliké komplexní pozměňovací návrhy, které mi teda opravdu dobře připomínají to, že zase něco lepíme novelami, ale v situaci, kdy máme nový zákon, nový vládní návrh na stole a ten chceme vlastně nějak během 3 měsíců prohlasovat. Čili co si z tohohle toho máme vybrat? Tohle je nějaká koncepčnost a prosím vás, mluvíme o tom naprostém základu, čili o organizaci té státní správy na tom daném úseku. Mluvíme o páteři té osobnosti toho nového návrhu. Pane doktore, já vás jenom upozorním asi 4 minuty do konce toho vyhrazeného času. Děkuji. Pokud byste si mohli jenom zapnout kameru, myslím, že by to také... Já ji mám zapnutou. Aha, pardon, tak to bude něco na trase. Tak nechce se vyrušovat zhruba ty 4 minuty do konce. Děkuju, mám to tady zapnuté, mě mrzí. Druhá poznámka, prosím vás, se týká integrace dotčených orgánů do státní stavební správy. Je to myšlenka, která se neobjevila v těch původních podkladech Ministerstva pro místní rozvoj. Představte si nějaký les u Orlické nebo Slapské přehrady. Ten les spravujou nebo budou spravovat jednak obecní a krajské úřady, budou schvalovat lesní hospodářské plány, budou vydávat závazná stanoviska k postupu proti kůrovcům, budou se vyjadřovat formou závazných stanovisek třeba k těžbě nerostu, když by se tam otevřel třeba žulový lom. A celá tahle ta agenda bude v řídící a přezkumné pravomoci ministerstva životního prostředí, po případě ministerstva zemědělství. A vedle toho na druhé koleji tentýž les bude spravovat stavební úřad a jeho specializovaní úředníci, pokud se tam bude povolovat nějaká stavba, tak se budou vyjadřovat k té stavbě, budou rozhodovat o vynětí pozemků z lesního půdního fondu, budou povolovat kácení, budou povolovat výjimky ze zákazů pro zásahy do biotopu chráněných druhů rostlin a živočichů a budou posuzovat vlivy na životní prostředí a budou přitom v řídící působnosti nejvyššího stavebního úřadu. Čili jeden a tentýž les budou chránit typově dvě koleje různých správních orgánů v řídící působnosti s odlišnými ústředními správními úřady. To, že máme jednu z největších lesních kalamit za posledních 200 let, vidíme všichni, lesní půda dramaticky ubývá. A představte si, jak v této situaci bude systémová a srozumitelná státní správa na úseku ochrany lesa, přírody, ale i zemědělského půdního fondu, pokud ji budou řídit ve dvou kolejích dvě soustavy ústředních správních úřadů. Podle mého názoru v téhleté situaci je jasné, že nová vládní garnitura bude z velké části ten současný návrh, ať už bude schválen v jakékoliv podobě, bude ho v legisvakanci přinejmenším zásadně měnit. Bůh ví, jestli to nedopadne se stavebním zákonem jako se zákonem služebním, který nabyl platnosti, ale nikdy nenabyl účinnosti. Je to tedy opravdu to, co chceme, že budeme opět jako vlastně v rámci nějakého trockého nekonečné revoluce pořád měnit stavební právo. Vezměme ještě v tento moment zpátečku a
na chvilku se zastavme a nechme to na lepší čas po volbách. Děkuji. Děkuji panu doktoru Svobodovi za jeho vystoupení a s dovolením, protože nás teď skutečně hodně tlačí čas, tak dotazy na něj bych odsunul na dobu o 10 minut později, protože nyní bych rád předal slovo panu Stanislavu Polčákovi, europoslanci a zároveň předsedovi Sdružení místních samospráv České republiky, který, jak inzeroval, má 10 minut do zahájení jednání jiného online výboru, takže mu tímto uděluji slovo, abychom to všechno stihli. Prosím. Děkuji mnohokrát za to přítomnost, pane Jmenovi, protože já mám od 15 hodin slot v rámci výboru ENVI a potřebuji to stihnout. Takže já si pokusím být rovněž stručný. Děkuji za pozvání na tuto konferenci. Já jsem si připravil prezentaci, kterou bych rád vám nasdílel, jak bylo i v pokynech pro dnešní jednání. Doufám, že už je viditelná i pro vás, snad se teďka zobrazila, vidím, že někteří kývete, tak děkuji mnohokrát za tuto zpětnou vazbu. Já, pokud mohu velmi rychle, my jsme v rámci SOMOSEČERO se dívali i do zahraničí, protože pokud se hovoří o tom, že by se měla rozdělit ta současná podoba smíšeného modelu, podle teda vládního návrhu zatím by měla zůstat, ale všichni víme, že návrh pana poslance Kolovratníka jde do systému zcela pouze státní správy, tak jsme se chtěli podívat, jestli skutečně ten pes je zakopaný pouze v tom institucionálním pohledu. Myslím si, že tomu tak není. Dávám inspiraci z Polsku. Z Polska ta jejich úprava byla předmětem rovněž velké kritiky, včetně toho, kde byli ve stejném žebříčku jako my. Já si myslím, že ten žebříček je trochu sporný, nicméně oni provedli rozumné úpravy ve své stavební rekodifikaci na půdorysu toho návrhu, respektive na půdorysu té platné úpravy. Změnili tam několik zásadních prvků, které tvořily možná pro ně to gro toho problému polského a poměrně jednoduchým způsobem docílili změn, které si myslím, že byly žádané a kterým se posunuli na tom žebříčku poměrně významně o vlastně 120 míst téměř. Takže v tomto smyslu já pouze chci poukázat na to, že zde existují i v našich okolních státech příklady, které ukazují, že to lze zvládnout i v rámci třeba toho smíšeného modelu. To stejné je rakouská inspirace, tamto postavení obcí je poměrně silné, už samozřejmě v územně plánovací dokumentaci, dokonce ta je, řekl bych, daleko preciznější než ta naše. Zde vidíte, jakým způsobem mohou obce, rakouské obce, ty Gemeinde, do toho stavebního procesu vstupovat, kdo za něj odpovídá. My si z toho bereme jeden závěr, že zahraniční příklady ukazují, že i ve smíšeném modelu veřejné správy lze mít kvalitní stavební úpravu. My nepopíráme to, teď mluvím za SOMOSEČERO, za Sdružení místních samospráv, za ty menší obce, že naše stavební řízení a vůbec stavebně právní úprava vykazuje významné deficity. To jako popírat rozhodně nebudeme, ale máme za to, že by bylo možné dodržet i v tom smíšeném modelu, a to teda na obou dvou úrovních, to znamená jak u obcí, tak u krajů, si záměr jej zlepšit a zároveň tedy dosáhnout efektů, které budou udržitelné v tom smíšeném modelu jako takovém. Tak, my jsme si dovolili říct některé základní procesní výhrady k tomu způsobu projednávání. A toto nemíří na paní ministryni. Musím říci, že je zde pro nás významné napětí, v jakém období žijeme. Paní ministryně nechává samozřejmě ten návrh projednávat, je to prostě její odpovědnost i jako vládní představitelky. Nicméně pro nás, pro SOMOSEČERO a pro obce je opravdu značně složité, pokud se v nouzovém stavu projednávají takhle zásadní normy. Jsme přesvědčeni, že obce jsou dneska zavaleny spoustu jiných prací, my také. Spousta legislativy je projednávána v legislativní stavu nouze v rámci jednoho, dvou týdnů. A takhle zásadní věci, bohužel zdá se, že tato vláda dělá jako základní normu procesního postupu, se projednávají v legislativní, ne nouzi, ale teda v nouzovém stavu jako takovém. Mluvím o odpadovém zákonu, tam se ukázalo, jak je to dramaticky problematické projednávat bez účasti veřejnosti zrovna takovouto normu, samozřejmě daňový balíček, stavební zákon. Proč to říkám? Protože do
je omezen přístup veřejnosti, také na výbory. Myslím si, že pan Kolovratník neměl úplně pravdu v tom, jak probíhalo projednávání na hospodářském výboru. Tam opravdu běžná veřejnost ten přístup neměla a rovně jsme neměli přístup zájmová sdružení. Tam byla nějaká podmínka reprezentace na úrovni předsedy a ne, rozhodně ne každý reprezentant, i myslím, že významného zájmového sdružení měl k tomu přístup. A nám se rozhodně nelíbí, že ty komplexní pozměňovací návrhy byly velmi dlouho nedostupné a podle našeho názoru také neobhajované. Já musím si trochu postesnout nad tím, že návrh paní ministryně, která je alespoň tady veřejně obhajuje, je vlastně měněn komplexním pozměňovacím návrhem poslancem ze stejné strany. Je to značně atypické. To vlastně jakoby vypadá, že se to kolegové z jedné politické strany pinkají ve své vlastní stáji a myslím, že to není rozhodně dobré. Dobré by bylo vzít to politickou odpovědnost ve smyslu vládního návrhu a vládní předlohy, jak to činí paní ministrně. Z jejich vyjádření občas cítím, že už se smířila s tím, že to bude nakonec pozměňovací návrh pana poslance Kolovratníka, který bude přijat, ale podle našeho názoru to není skutečně k takto zásadní normě poctivé ani vůči těm aktérům, kteří se vyjadřovali celou dobu na margo toho vládního nosiče. My jsme proti tomu návrhu, já si zmíním i pozitiva, ale my jsme proti tomu návrhu si vystupovali zejména v té institucionální rovině té změny. Udělali jsme tuto petici, paní ministryně je přijala, za to ji chci tedy ocenit, nám neustále chodí ještě petiční archiv. Ten text té petice vidíte tady, my jsme zhromáždili přes 12 000 podpisů skutečně i úředníků z těch současných obecních stavebních úřadů, kterých je nějakých 710. Zároveň tedy se k tomu vyjadřovali i starostové. Nicméně ta dohoda, která byla učiněna, tak se že ta novela, která se dostal, ne novela, nový zákon, který se dostal na půdu sněmovny, tak se nebude, zdá se tedy, vůbec projednávat v tomto smyslu, tedy té institucionální změny, a pojede se ten návrh, který říká a předložil pan poslanec Kolovratník. Postoj SMOSČR, my nejprve ty podporující, řekněme i oceňující úpravy, my vítáme elektronizaci, samozřejmě jednotné povolovací řízení, odstranění černých staveb, to jsou myslím, že pozitivní změny. Ta redukce chráněného veřejného zájmu, tam si myslím, že se šlo dobrým směrem, ale nakonec to zůstalo za očekáváním a místy je to vidět, že je to místy necitlivé. Samozřejmě ten přehršel veřejný zájem, který je chráněn dnes v rámci stavebního práva, tak to my vnímáme jaksi negativně. Zejména k tomu návrhu a legislativním postupu vyčítáme celou řadu slabých míst, dochází zjevně k tomu, že hybridní model, který byl nastaven, již neplatí. My jsme k němu měli výhrady, to říkám otevřeně za SMOSČR. Nicméně ten poslanecký návrh pana kolegy Kolovratníka je popřením i dohod, které byly učiněny s hnutím ANO. U té změny, která tak či tak zdá se jako nastane, buď to bude teda odstranění celé řady v současné době existujících obecních stavebních úřadů, minimálně o 400, dojde ke zhoršené dostupnosti stavebních úřadů a také rostoucí centralizaci veřejné správy. Pokud to bude už potom jenom ta čistě státní správa, tak si myslím, že ty efekty budou úplně stejné. Dochází podle našeho názoru k úbytku kvalifikovaných pracovních míst obcí, protože se pořád počítá pouze tedy s těmi obcemi s rozšířenou působností. Významné náklady, to už myslím, že to bylo také zmíněno, jsou velmi výrazné náklady, které se spojují s tou změnou, zrovna tou institucionální. Paní ministryně hovoří o tom, že budovy budou vyřešeny, to je sice pravda, tady vidíte náklady, které byly odhadnuty i ze strany ministerstva vnitra. Uvidíme, který ten odhad bude platit. Já se vždycky u těchto zásadních norem obávám, že bohužel vždycky platí ta pesimistická varianta. Takový je bohužel zatím historicky krátký exkurs. Máme pocit, že se trochu pohybujeme ode zdi ke zdi. Tomu věcnému záměru stavebního zákona měla předcházet podle našeho názoru jako fakt věrohodná analýza a dobře zpracovaný záměr. Za návrhem stojí hospodářská komora, která sdružuje účastníky stavebně právních vztahů, a to je prostě jasné říci, že v tomto směru se to už vychýlilo na samém počátku.
zrušení 400 obecních stavebních úřadů jsou vytvářeny vlastně nové obvody. Podle našeho názoru prostě ty úředníci nebudou vůbec ty územní obvody znát a také je otázka, kde jsou ti úředníci, kde je vzít, odkud přejdou. Úspěšná reforma se musí podle našeho názoru opírat o konsenzus do všech dotčených institucí. Přechod úředníků do státní služby, my jsme prováděli nějaký průzkum. Zde je výsledek, který je už teda dvouletý, ale myslím, že pořád prostě jako platný, spíše prohlubující. Možná, že ji budeme chtít aktualizovat, nicméně podle toho, co jsme prováděli před těmi dvěmi lety, tak se vlastně většina těch úředníků ze obecních úřadů nechystá přejít buď to do nového sídla obecního úřadu stavebního v té obci s rozšířenou působností, anebo tedy do té státní koleje státní správy. Vyžaduje to určitě nepochybně nové náklady na úředníky. Budovy se prý řeší, no ale kdo vyřeší ten nedostatek úředníků, to tedy skutečně nevím. Návrhu by bylo možné určitě vytknout celou řadu věcí. My jsme se v rámci SMOSČ soustředili především na tu institucionální změnu. Na druhou stranu oceňuji, že se ten návrh tedy vůbec projednává a že byl předmětem třeba i té veřejné kritiky. Paní ministrně snesla na sebe jako velké břemeno. Jsem rád, že to udělala, ale myslím si, že ten návrh stále zůstává za očekáváním a je tedy pozměňován návrhy, které podle našeho názoru nejsou zatím veřejně projednávány. Děkuji. Tak děkuji panu předsedovi Sdružení místních samospráv za tu prezentaci. Zeptám se jenom, jestli ještě minutu na jeden dotaz byste měl. Zazněl tady dotaz, který vlastně se dotýká i činnosti obcí, padl už o trošku dřív, ale dotaz měl, zda úředníci obcí s rozšířenou působností a krajských úřadů neřeší jen věci související se stavebním zákonem z pozice dotčených orgánů, ale i další agendu dle jednotlivých složkových zákonů. Jak bude toto zohledněno při integraci? Máte v tomhle smyslu, pane předsedo, ten přehled o tom, jak se k této věci staví ty jednotlivé pozměňovací návrhy, nebo jaký je v tomhle smyslu názor Sdružení místních samospráv? My jsme k té integraci obezřetní. Pokud by byla nastavena citlivě, tak si myslím, že má smysl. Ona se neobjevuje poprvé. Na druhou stranu já se přiznám, že ta integrace řešena u pozměňovacího návrhu pana Kolovratníka. Takže já asi na to nejsem schopen v tuto chvíli prostě odpovědět, protože ten poslední návrh pana Kolovratníka takhle do detailu neznám. Dobře, děkuju. Já myslím, že další dotazy tady v tuhle chvíli na vás nepadly. Takže děkuju moc za účast a za tu prezentaci. Pokud byste měli ještě čas po té, co skončí váš výbor, se k nám zase připojit a vrátit na tu závěrečnou debatu, budeme samozřejmě rádi. Děkuju. Já bych v tuhle chvíli se pokusil předat slovo zpět panu Petru Svobodovi, co se týče nějakých dotazů ještě na jeho vystoupení. Pokusím se mu zprovoznit mikrofon. Mikrofon zprovozněn, ale moc se omlouvám, zřejmě ta kamera nefunguje. S tou kamerou to nefunguje. Nevadí, zkusíme to bez kamery. Zazněl tady v chatu dotaz od pana doktora Bernarda. Pokud se z obecních stavebních úřadů stanou jen pošťáci, prohrají i drobní stavebníci a obce, kteří jsou zvyklí se stavebním úřadem svůj projekt osobně konzultovat a upravovat podle požadavku stavebního úřadu. Zeptal bych se, je to tak, nebo v jakých návrzích hrozí to, že z těch obecních stavebních úřadů se stanou skutečně pouze ti zmiňovaní pošťáci? No patrně to nejvíc hrozí u toho návrhu komplexního pozměňovacího návrhu teda Ministerstva pro místní rozvoj, respektive pana poslance Kolovratníka, prostě proto, že ta územní pracoviště těch krajských státních stavebních úřadů prostě nebudou tak blízko občanovi, jako jsou i teď ty malé jedničkové stavební úřady, případně pověřené stavební úřady. Takže určitě těch územních pracovišť krajských stavebních úřadů bude méně a budou dál, což samozřejmě bude komplikace. Nedovedu si představit, že by vlastně ty územní pracoviště těch krajských státních stavebních úřadů
měli nějakou jaksi komůrku v tomto místě stavební úřady. Dobře, děkuji. Já myslím, že pan poslanec Kolovratník pak bude mít možnost na to reagovat v té následující debatě nebo do chatu. Konec konců tam poměrně zajímavá debata a výměna názorů už tam probíhala v předchozích minutách. Děkuji teda za odpovědi a za vystoupení i panu doktoru Svobodovi. Také samozřejmě budeme velmi rádi, pokud s námi zůstanete a budete se v té závěrečné hodinové debatě účastnit a přispívat svými názory. A v tuto chvíli, vzhledem k tomu, že tedy čas nás velmi tlačí, tak navrhuji, abychom zrušili tu dříve plánovanou přestávku. Ten čas už jsme stejně minuli a já věřím, že tady u těchto online akcí každý si dokáže udělat tu přestávku krátkou ve chvíli, kdy mu to nejvíce vyhovuje. Takže se omlouvám, že oficiální přestávku dělat nebudeme a už bych v tuhle chvíli tedy si dovolil předat slovo hejtmanovi Pardubického kraje, panu Martinu Netolickému. Mikrofon zdá se funguje, takže pane hejtmane, máte slovo. Dobrý den, dámy a pánové. Děkuji za to, že mohu vystoupit na této odborné konferenci. Tak čím bych začal? No, já už jsem v podstatě rezignovaný v oblasti stavebního práva. Komise pro veřejnou správu a legislativu Asociace krajů, kterou jsem vedl v minulém období i nyní, tak se vyjadřovala ke stavebnímu právu hodně a musím konstatovat, že legislativní proces, tak jak je u stavebního práva, tak je opravdu unikátní a musím konstatovat, že je to přesně projev toho, že stát je evidentně v krizi a to v krizi, která akorát ukazuje to vnitřní rozdělení společnosti. A to rozdělení společnosti se bohužel projevuje i v oblasti stavebního práva, protože zcela jiným způsobem a odlišně jedna skupina přistupuje k výkonu veřejné správy v území a ta druhá úplně opačně. Je to přístup po 20 letech, kdy se vracíme prakticky k reformě veřejné správy. Chtěl bych říci, že nechci mluvit jako politik a žvanit nějaké fráze, dávat přirovnání, která vůbec nepřipadají, protože to jsem slyšel v předchozích vystoupeních některých. A můžu vám říct, že jsem mimořádně zklamaný. Já Kláru Dostálovou uznávám jako regionálního politika, s kterým jsem spolupracoval velmi dlouho v oblasti evropských fondů. A tady já vnímám bohužel Ministerstvo pro místní rozvoj jako reálného soupeře. Protože oblast veřejné správy není jenom tak, že si kreslíme mapičky, že si říkáme, kde kdo bude fungovat a jakým způsobem. Ale oblast veřejné správy potřebuje určitou stabilitu a především kontextové vnímání. Já když jsem někde vystoupil i na téma, že spojený model územní veřejné správy má u nás tradici a de facto je u nás etablovaný od poloviny 19. století, tak namísto toho, aby se někdo zamyslel nad tím, že bychom jej měli pilovat a skutečně dokončovat, tak tady byl posměch, no jo, za starýho Rakouska, ha, ha, ha. Jenomže on ten historický kontext a kontext toho místa, kde žijeme, tak je skutečně mimořádně důležitý. My mimochodem provádíme něco, co nebylo ani reformou veřejné správy před 20 lety, protože my vyjímáme ze přenesené působnosti poprvé v historii stavební právo. Nikdy nebylo stavební právo mimo spojený model na našem území. Pokud vynechám určitou specifičnost v období, řekněme, totality, to znamená národních výborů ve vztazích podřízenosti a nadřízenosti, ale i tam, kdybychom vzali místní národní výbory, kde byl výkon státní správy v oblasti stavebního práva, tak toto je první moment od de facto reformy v roce 1848. Proč to říkám? Jdeme po hlavě někam, kde si nejsme úplně jistí, jestli to bude fungovat a prakticky vytváříme nové okresní úřady a já si troufnu říci, že tento stát asi je opravdu mimořádně bohatý na zdroje. Protože my si každých 20 let můžeme dovolit vytvářet reformu veřejné správy, nikoliv ovšem tam, kde bych ji tentokrát čekal, a to je v oblasti
detailního rozpracování elektronizace a vytváření toho portálu stavebníka tak, jak já bych si to představoval. To znamená, že já kdekoliv v zemi najdu stav projednávání jednotlivých záležitostí a taky jsem stavěl, takže vím, co to je těch jednotlivých dotčených orgánů veřejné správy. A tam bych si představoval reformu. Jenže my stěhujeme, překreslujeme, předěláváme, budujeme, ale zase další úřad. A dámy a pánové, omlouvám se, ale já se stydím za to, skutečně se stydím za to, že vláda, ve které sedí ministři za sociální demokracii a byli přehlasováni v této záležitosti, že přijala vládní návrh tohoto druhu. Prostě z mého pohledu je to selhání státu jako takového. Před 20 lety totiž, když se vytvářela reforma veřejné správy, tak na ní byl celospolečenský souhlas. Byla to celospolečenská diskuze opozice, koalice. A já, když jsem se díval záměrně do stenozáznamů, protože ty jsou přeci dostupné, tak vidíte, jakým způsobem tehdejší vláda a tehdejší opozice spolupracovaly. Tehdy to byla ČSSD, ODS, ale byly to i KDU ČSL a další tehdejší strany, jestli se nepletu, ODA, a mohl bych jmenovat prostě i zbytek politického spektra. Tentokrát je to rozděleno z mého pohledu nikoli v opozice koalice, ale velice prazvláštním způsobem. A odborná debata se z toho absolutně vytrácí. Já jsem slyšel samozřejmě vystoupení jednoho nebo zpravodaje Martina Kolovratníka kolegy, kterého na dálku zdravím. Nicméně pod hezkými frázemi o tom, jak chceme spolupracovat a hledat společné řešení, se nachází pouze to, že buď to přijmete naši variantu, anebo prostě si dělejte, co chcete. Já bych osobně uvítal celospolečenskou diskuzi. Skutečně celospolečenskou. Mimochodem organizátorem nebo koordinátorem veřejné správy podle kompetenčního zákona je Ministerstvo vnitra a Ministerstvo vnitra k tomu vládnímu návrhu mělo velmi mnoho připomínek. Dokonce pan doktor Sláma, který se veřejné správě v té příslušné sekci věnuje, tak kalkuloval celou řadu záležitostí, já to nebudu komentovat dál, možná ten materiál znáte dobře, že paradoxně to může znamenat zastavení, ale minimálně v počáteční fázi přibrždění výkonu stavební správy v České republice. Já když si vzpomenu, na jakých principech byla založena reforma před 20 lety, tak byly 4. Byla to decentralizace, dekoncentrace, deetatizace a demokratizace veřejné správy. A myslím, že se všechny tyto parametry podařily. Bohužel po 20 letech přistupujeme k centralizaci, ke koncentraci, což je mimochodem z mého pohledu obrovský problém, protože zrušení stavebních úřadů v jedničkových, a nemluvím o těch, kde je jenom jeden pracovník, ale mluvím o těch, kde je těch pracovníků více a ti mají být zrušeny, tak je to vzdálení, jednoznačné vzdálení stavebního správy občanovi. A já se ptám, jestli jsme se do tohoto stavu chtěli dostat. Já budu predikovat možná to, co pan doktor Svoboda, a velmi si vážím jeho vystoupení, protože byl objektivní a jako jediný není politikem. Takže možná je třeba vámi brán trošku jinak než my, byť já jsem veřejnou správu vystudoval a mám na to kvalifikační práci. Predikce je taková. Příští vláda se bude skutečně konfrontovat s realizací a pokud nebude ve složení v takovém, jakém je, očekávám nejprve v rámci legisvakance posouvání účinnosti jednotlivých částí zákona a poté pravděpodobně přípravu nové rekodifikace. A ostatně, vážené dámy, vážení pánové, to je moment, kdy si myslím, že by třeba takovéto vymezení se jedné a druhé strany mohlo jít stranou a skutečně by mohly být nakonec naplněna slova Martina Kolovratníka, že bychom mohli najít společné řešení. Já bohužel nemám odpovědi na spoustu otázek, jak třeba na krajském úřadě, a mimochodem jenom upozorňuji, že mně je úplně jedno, jestli stavební úřad na krajském úřadě je nebo není. Jo. Z hlediska hejtmana kraje, my máme na starosti pouze druhý stupeň a já se stavebním úřadem prakticky nikdy nesetkám. Já jenom pan ředitel krajského úřadu. Tak nikdo mi neodpověděl na otázky, jak budou odděleny IT sítě, jak bude oddělena archivace,
mimochodem, která není digitalizovaná na úrovni obcí. Jak bude provedena ostatně i ta záležitost přesunu těch židliček? Já jenom říkám, se mnou jako s hejtmanem, statutárem, nikdo doposud nejednal o konkrétních židličkách a stoličkách pro naše úředníky. Jak bude probíhat ten přechod zaměstnanců? Mimochodem, nejsou to zaměstnanci státu, jsou to zaměstnanci územních samosprávných celků a násilně nemůžete nikdo převést tyto zaměstnance, protože toto není princip delimitace, přátelé, který byl před 20 lety využit. To byli zaměstnanci státu delimitovaní na jednotlivé obce s rozšířenou působností, případně krajské úřady, a i oni si mohli vybrat, jestli budou pokračovat v tom novém pracovně právním vztahu či nikoli. Tady samozřejmě vám garantuji, že velká část těch lidí, kteří pracují na stavebních úřadech, zůstanou na obcích a krajích, jako například investičáci, nebudou dělat stavební správu. A jediné, co nám hrozí, je to, že ti noví úředníci na stavebních úřadech budou konfrontováni na druhé straně jako zástupci stavebníků, investorů, s těmi, kteří dnes stavební právo vykonávají, to znamená, jsou těmi úředníky na úřadech, no ale následně budou stát na druhé straně a troufnu si říci, že proces budou znát nesrovnatelně lépe než ti noví, kteří se budou zaškolovat. Na to se těším, protože takto kvalitní lidi, já říkám, na Pardubickém kraji naopak oceníme a troufnu si říct, že se budeme snažit jim vytvořit maximální podmínky k tomu, aby mohli u nás setrvat. Já považuji celou záležitost za krajně nešťastnou, mě osobně velice mrzí, věnoval jsem se tomu 3 roky, věnujeme se tomu desítky, stovky lidí na krajských úřadech, kdy se trpělivě snažíme vysvětlit, že tento model, který se nově de facto ukazuje, takže není úplně nejšťastnější. Upozorňuji také, co nás například brzdí. Já jenom chci upozornit vás všechny, že my říkáme, že jsme 150. v pořadí. Dobře, ale to, přátelé, je teďka novinka, protože já, pokud se nepletu, tak my se propadáme, ale v rámci pořád stejného modelu, čili my neustále něco zlepšujeme a výsledkem je toto. Ten zaměstnanec stavební správy na obcích se stavebním úřadem je stále stejný. A to, že proces na počátku 90. let a dnes je dvojnásobně dlouhý, to není přece věcí toho úředníka. To je věcí tím, kam jsme to dopracovali z hlediska neustálého zlepšování stavebního zákona. Ostatně o jeho rekodifikaci už jsme se jednou pokusili, tuším, v roce 2006. A všimněte si, kam jsme dospěli. To není věcí, prosím, stavebních úřadů. My se furt všichni zabýváme pouze institucionálním modelem. To znamená, to je furt překreslování těch mapiček. To je totiž nejjednodušší. Ale proč se nepodíváme na obecný správní předpis, správní řád? Jak je možné, že metodika nás krajského úřadu v přenesené působnosti není závazná pro stavební úřady, které by měly být podřízeny řediteli krajského úřadu, respektive druhostupňovému orgánu? Víc si z nás dělají dobrý den a myslíte si, že to je problém stavebního práva? Ne, to je obecně problém takto nastaveného modelu, kdy správní řád prostě selhává z hlediska celé veřejné správy. A dokud nebudeme novelizovat správní řád a nedostaneme tam standardní vertikálu, hierarchii, jak má být veřejná správa zhora dolů řízena, dokud budeme neustále, a mimochodem ministerstvo vnitra jednoznačně ve své koncepci, kterou nazvalo přívětivá veřejná správa 2030, mám to nastudováno, velice klientsky orientovaná veřejná správa 2030, jednoznačně mluví o tom, že převládá v České republice rezortismus, že ministerstvo vnitra jako koordinátora veřejné správy dlouhodobě nerespektujeme, protože tato sekce ministerstva vnitra je dlouhodobě popelkou a zabýváme se vždycky akorát policií, hasiči, ale nezabýváme se prostě touto částí veřejné správy. Že slyšet vzájemně nechceme, tak já jenom říkám, že toto je možná zlomový bod, který může znamenat pro veřejnou správu další roztříštění, protože mohou následovat další rezorty. Já bych na závěr svého vystoupení, já jsem si dělal spoustu poznámek, vzal jsem si i literaturu, protože fakt to považuji za docela důležité, ta literatura, to je dějiny českého a československého práva, aby si opravdu ti, kteří se k tomu vyjadřují, tak aby si někdy i něco o tom načetli a neplácali jenom v oblasti nějakých frází.
Tak je mi z toho smutno, mrzí mě to a můžu vám říct, že Asociace krajů se vyjádřila negativně k vládnímu návrhu a vyjádřila se pozitivně ke komplexnímu pozměňovacímu návrhu. Chtěl bych říct, že takto se vyjádřila Asociace krajů v předchozím složení a vyjádřila se takto Asociace krajů v novém složení. Zároveň pro Martina Kolovratníka, vzhledem k tomu, že říkáš, že prezentuješ názor i krajského zastupitele, jsem přesvědčený, že bychom se i jako krajské zastupitelstvo k tomu měli vyjádřit a já na dubnové jednání předložím varianty, abychom si řekli, jak si stojíme i jako nová krajská samospráva v Pardubickém kraji. Prostě ten návrh je špatný, bude stát spoustu peněz, není dostatečně rozdiskutovaný a bohužel zobrazuje akorát politickou situaci v České republice. Není na něm celospolečenská shoda. Takže tolik na závěr. Nemá cenu jít do podrobností. Říkal jsem jednoznačně, že jsme se tím zabývali jako Asociace krajů detailně. Dokonce jsem si všiml, že tady je přítomen pan doktor Němec z Libereckého kraje, který vám může říct detaily. Prostě je to jako hrák na zeď, když někdo nechce slyšet, neslyší. Nicméně pozitivní informace na závěr. Pokud je o evropské fondy, tak spolupráce s MMR je dobrá. Děkuji. Děkuji panu hejtmanovi za jeho vystoupení a v podstatě bych vyzval účastníky, pokud by měli na ně nějaké dotazy, je možno je psát do chatu. Myslím, že ten názor byl sdělen naprosto jasně. Takže pokud v tuhle chvíli žádné dotazy, a je tady jeden tedy dotaz pro pana hejtmana, zda má váš kraj nějaké organizační opatření pro efektivní vyjadřování se dotčených orgánů a stavebního úřadu. Tedy lze dělat zlepšení i v rámci současného zákona? Zcela jednoznačně. Na tom si stojíme, že pokud by ta diskuze byla takto pojatá od začátku, tak jsme mohli dneska sedět s komplexním pozměňovacím návrhem, který by byl možná i legislativně lépe zpracovaný, než je ten komplexní opoziční. Nicméně já jej vnímám jako alespoň snahu zachránit něco, co se zachránit dá. A já proto ještě jsem zapomněl říct stanovisko Asociace krajů, že komplexní pozměňovací návrh opozice je vítaným, protože je to snaha skutečně v tom stávajícím organizačním modelu hledat cesty. Samozřejmě, že to lze integrovat. Samozřejmě, že lze přistoupit i k té stránce hmotné jiným způsobem. To znamená, lze ledasco. Ale my jsme tuto diskuzi úplně odmítli a rozhodli jsme se provést reformu veřejné správy. A ty dopady budou pro státní rozpočet enormní. Já jsem se domníval, že 10 miliard pro tento stát je hodně peněz. Samozřejmě v době, kdy se schvalují půlbilionové schodky, tak jsou to drobné. Nicméně měli bychom o tomto přemýšlet, protože nevím, jestli v době pandemie, nouzového stavu a podobně bychom měli takhle rozhazovat veřejnými zdroji. Já to postrádám prostě všeobecnou schodu a ve chvíli, kdy se reformuje veřejná správa bez všeobecné schody, tak to nikdy nedopadne. Nikdy nedopadne dobře. Možná se zeptám ještě, pane hejtmane, na jednu otázku. Vidíte nějakou cestu, jako v tomhle smyslu realistickou cestu, jak tady tohle, o čem mluvíte, v podstatě uvést do praxe? To znamená, jak přimět jednotlivé aktéry k tomu, aby si sedli k jednomu stolu a opravdu zvážili, zda za těchto podmínek je možné ten zákon vůbec nově vládat? Já tu možnost nevidím. Bohužel ji nevidím. Skončí to podle mého názoru tak, že se tady vytvoří nějaká ad hoc vládní většina ve sněmovně, přehlasuje Senát, že Senát evidentně to vrátí. Já se budu ptát i v kanceláři prezidenta republiky na to, jaký je názor pana prezidenta, ne na stavební zákon a jeho potřebu reformovat, ale na samotný model, který byl v současné době zvolený, protože já myslím, že i hlava státu se k tomu bude určitě chtít vyjádřit. A vnímám to tak, jak jsem naznačil. Bude to protlačeno za každou cenu. Někdy v červenci se dostaneme, řekněme, k platnosti zákona, bude legisvakance, budou volby a já pevně věřím, že nová politická reprezentace bude výrazně, výrazně příznivější k diskuzi, kde se nakonec třeba potkáme všichni. Do těch voleb si myslím, že je to skoro nereálné.
Děkuji za odpověď. Myslím, že tady k debatě na tohle téma se ještě dostaneme v té závěrečné hodině. Já bych v tuhle chvíli tedy poděkoval panu hejtmanovi Pardubického kraje Martinu Netolickému a předal bych slovo poslednímu z panelistů, kteří dnes vystoupí. A tím posledním panelistou je pan profesor Stanislav Štech, který je předsedou České komise pro UNESCO a zároveň tedy profesorem Karlovy univerzity a měl by se věnovat právě tématu ochrany hodnot UNESCO ve světle stavebního práva. Tak, pane profesore, měla by, ano, zdá se, že mikrofon i videokamera fungují, takže máte slovo. Já zkouším sdílet. Dobrý den, dámy a pánové. Zkouším znovu si to, protože se mi to nějak zavřelo. Teď už je to dobré. Já vím, vidíte to, prosím. Ano, sdílení funguje, můžu potvrdit. Děkuji, dámy a pánové. Já bych chtěl především poděkovat paní senátorce Seitlové a samozřejmě jsem velice rád i za to, že bylo možné takto relativně důkladně a podrobně ty věci nastínit. Je samozřejmě pro mě velmi obtížné mluvit po panu hejtmanovi Netolickém, protože si myslím, že jako po něm kdokoliv by mluvil, tak by měl velké problémy, jak zaujmout, abych tak řekl, protože si myslím, že to byl vlastně nádherný politologický projev, který vlastně ukázal to, co vlastně celá ta záležitost kolem rekodifikace stavebního práva nám tady ukázala o společnosti, o jejím řízení, o tom, co je to vlastně veřejný zájem, o tom vlastně, jaké napětí může vyvolávat princip subsidiarity, o tom vlastně, jakým způsobem, jaký je rozdíl mezi tím, co nazýváme v angličtině, na to jsou slova odlišná, to jest efficiency a efficacy. To znamená, efficiency to je ta efektivnost ve smyslu rychlosti, efektivnost to je to, o co jde tady, že jo, úsporně, rychle a tedy. A proti tomu efficacy jako vlastně účelnost, to znamená, aby to naplnilo skutečně ten potřebný účel. To si myslím, že tady všechno bylo ve hře v té debatě a já tedy bych tomu dodal jenom spíš takovou jako třešinku, víte, on to není jenom náš vnitřní, vnitropolitický problém nebo záležitost. Ona jako z hlediska toho, že jsme podepsali lecjaké úmluvy, zavázali jsme se při vstupech do UNESCO, do OECD a do jiných, tak my máme tendenci po určitém čase říkat, tak to už jsme podepsali, to je dobrý, jako s tím už máme po starostech a nemusíme to vlastně nějak ani moc sledovat a respektovat. Já bych stručně připomněl jenom, že Česká komise pro UNESCO, kterou zastupuji, je poradní orgán vlády ve věcech, které se týkají vztahů České republiky k této organizaci, ale hlavně má tři oblasti, o které se má starat, má je sledovat, aby to bylo v souladu s tím, k čemu jsme se zavázali na mezinárodní úrovni, že patříme do civilizovaného světa. Je to ochrana kulturního dědictví, životního prostředí a také vzdělávání. Nechme stranou vzdělávání dneska, i když mimochodem to i také trpí v době covidu takovými těmi manažerskými praktikami, kdy v přítmí ne moc transparentně se prosadí lecos. Ale Česká komise je v tomto případě aktérem dotčeným tou přípravou stavebního zákona. A já bych tady v té prezentaci chtěl jenom zmínit čtyři témata. První z nich je ochrana veřejných zájmů obecně. A co to vůbec je veřejný zájem této oblasti? Za druhé, role aktérů při projednávání zákona a v jeho rámci. Za třetí, prevence budoucích škod a předjímání žádoucího stavu. A konečně, zajištění ochrany stávajícího přírodního a kulturního dědictví. To, co máme v gesci ve spolupráci s příslušnými ministerstvy a zainteresovanými institucemi, včetně institucí například akademických, jenom je zajímavé, víte, jak se v poslední době ta situace vyvinula. Tam zmiňovala paní senátorka Seitlová, jaký dopis a prohlášení 101 akademiků. Jo. Já si myslím, že akademici by si měli už zvyknout na to, že do čas oponou trhl a nějaký jejich názory, jako jo, to zas tak moc nikoho nezajímá.
trošku ve stalinském hesle a kolik má ten papež tankových divizí. Takže vlastně ty zainteresované instituce, včetně akademický, vysokoškolský, samozřejmě poskytují České komisi pro UNESCO odborná stanoviska. Čili to není jenom, že nějaký spolek lidí, který tvoří tu komisi, tak se sejde a teď má pocit, že má vyhovět někomu v Paříži, Bruselu, nebo jak se to teďka říká. Že. Máme na starosti samozřejmě zápisy do seznamu světového kulturního dědictví, i do seznamu nemateriálního kulturního dědictví, ale to, co se nás tady týká, se samozřejmě týká kulturního a přírodního dědictví, já nevím, biosférických rezervací, globálních geoparků, životního prostředí obecně. My podáváme návrhy a doporučení na plnění závazků, které vyplývají z členství České republiky v mezinárodních úmluvách a samozřejmě si i účastníme velkého množství programů. Česká komise pro UNESCO tedy reagovala okamžitě, jakmile jsme zjistili, co to je teda, jak se připravuje ta rekodifikace, jak vypadá ten stavební zákon a když vlastně, nebo návrh, záměr věcný, no a najednou jsme zjistili, že prostě všichni prakticky, naši členové a naše spolupracující instituce odborné, říkají, tady je skutečně vážně ohrožena ochrana kulturního a přírodního dědictví a naše závazky hrozíme, že vlastně nebudeme moci dodržovat. Měli jsme být jako poradní orgán také přímým účastníkem projednávání, no ale vznikly z toho asi 4 dopisy. Paní ministrině, pravda, s náměstkyní jsme chvilku povídali ve sněmovně, panu premiéru Babišovi, pak znovu paní ministrině a znovu panu premiéru Babišovi, kde už se to bylo na úrovni takového toho vyjadřování znepokojení a vlastně, jako, že bychom měli být zapojeni do té diskuze a že by měla probíhat jinak. Pokud jde o ten veřejný zájem, tady je velký problém, protože veřejný zájem se chápe jako zájem veřejnosti, jo, ale ono to tak úplně není. Protože jako zájem veřejnosti to taky může být jako velká síla lajků na sociálních sítích. Zájem veřejnosti skutečně může být jakoby, já nevím, petice lidí, já nevím, v několika obcích. To může být veřejný zájem, ale také to může jít proti veřejnému zájmu jako obecné hodnotě. Z právního hlediska vůbec není jednoduché vlastně říct, co teda ten veřejný zájem je, je to docela neurčitý právní pojem, ale v případě, jak si, to není tak, že by to byl součet částí, čili celek je víc, než je součet částí. Čili když sečteme hlasy všech možných skupinek a sílu jejich hlasů, tak to ještě neznamená, nebo uděláme průměr aritmetický, že dojdeme vlastně k tomu, co je veřejný zájem. A ono to má jednoduchou takový příklad bych mohl dát. Jakoby veřejný zájem je i zájem lidí nejen, kteří žijí třeba v těchto obcích nebo v této zemi, ale z pohledu právě těch hodnot celosvětových, kulturních a přírodních, vlastně je to to, i co vlastně nějakým způsobem vnímá i zájem Evropy, světa, lidí a také, a to je velmi důležité říci, vlastně lidí, kteří ještě nežijí, jinými slovy těch, kteří přijdou po nás. Jakoby ty dědicové jsou tady vlastně lidé, nebo ty, co vlastně pro ně je to dědictví, jsou lidé, nejenom ti, kteří máme momentálně, mají 18 roků a můžou umí psát a číst a vyjadřují se. Ten samostatný pozměňovací návrh, který ani nevím, jak se to není, nemluvím přímo o komplexním pozměňovacím návrhu pana Kolovratníka, ale který vlastně nějakým způsobem je také ve hře, tak se tváří, že jen přesouvá pořízení územně plánovat dokumentace do působnosti samostatné, ale tam je evidentní, že jaksi lepší manévrovací prostor, zjednodušení, zrychlení je zcela jistě něco, co potřebujeme. Ale jaksi je otázka, jestli vlastně takové to zcela samostatné rozhodování, nezávislé jakoby na odborných orgánech, dotčených orgánech, jestli je to, co skutečně vždycky pokrývá ochranu toho veřejného zájmu. Jednoduchý příklad, někteří budete tušit, odkud asi je, reálný spor dotčeného orgánu a samosprávy
o umístění velkého záchytného parkoviště v rámci přípravy územního plánu v území světového dědictví. No, asi v tom poznáte ten lednicko-baltický areál. A tady požadavek původně na památkové péče byl zcela logicky nekompromisní, vyloučit zcela narušení pohledového osy vlastně to pohledových vztahů hlavních architektonických prvků. A vlastně v té přenesené působnosti došlo potom jako k nějakém jednání kompromisu, redukce té parkovací plochy, osazení zbývajícího prostoru zelení. Tam obec se to cítila jako zásah do svého práva na územní samosprávu a jenom zkrátím, ten spor došel až na úroveň nejvyššího správního soudu, podechám jednou i úroveň ústavního soudu a vlastně je to hezký příklad toho, že se ukázalo, vlastně ten soud dal za pravdu vlastně tomu kompromisu, tedy, že to parkoviště musí být menší, ne tak, jak si to přeje obec, a že to vlastně není zásah, nepřiměřený zásah do práva obce nebo stěžovatelky na samosprávu. To je velmi důležité, jo? Protože právě ta přenesená působnost v tomto ohledu vlastně zachovává i tu sílu toho hlasu těch nezávislých odborných dotčených orgánů, kteří mají na to ty odborníky a kteří se věnují dlouhodobě té problematice. Takže vlastně otázka je, jestli ty úpravy, které jsou navrhovány, tak jako že posílí, opravdu zachovají ochranu veřejného zájmu, a to na ochraně nejen vlastně kulturního dědictví. Jo. Tak jak jsem tady řekl vlastně před chvílí, kdo jsou ti dědici, vlastně, které také chrání. Kdo jsou dotčení aktéři. Památková ochrana není jen ochrana a péče jednotlivých nemovitých památek. Pořád se to omezuje na to, že to jsou ta historická jádra a že to je teda že ochrana, ale vlastně, aby tady nám zůstal stát, staroměstská radnice a podobně, nebo náměstí v Telči. Ale ona vlastně tady, co je důležité, je zase ta idea celku a prvků. Ona zahrnuje ochranu urbanizovaných celků, ze kterých prostě nelze potom jako vyčlenit, to jsou ty rezervace, zóny, a pak jakoby vnímá nejen ten celek, ale ty, abych tak řekl, v těch zónách i to, co je pod tím, tedy ochrana archeologického dědictví, a často i jakási ochranná pásma kolem. Jo, takže vlastně v okamžiku, kdy nebude vnímána tato problematika jako celek, kdy dokonce budeme zmenšovat i vlastně, že jo, to území, o kterém se rozhoduje, takový návrh také je, že jak známo vlastně, pokud jde o ty vnímání spůdního fondu zemědělského, no tak samozřejmě my tím jakoby hrajeme jakousi falešnou hru, že jako chráníme ty památky, nebo chráníme to území, ale ne jako ten celek, který teprve má vlastně, to je to, co tady nazýváme tou identitou toho místa, to, co má tu obrovskou hodnotu. Nechme stranou teďka, kolik máme těch statků, ale jenom si říct, že 9 z našich 14 na seznamu světového dědictví nemá charakter jednotlivý, ale charakter rezervací nebo jaksi památkových zón. A ta změna právního prostředí by zahrnula i řadu těch území, kde má Česká republika opravdu velké mezinárodní závazky. Takže já tady jenom velmi rychle to, co jsem říkal, že jde i nelze vyjmout jednotlivé prvky, že jde i o archeologické dědictví a hlavně to, co tady bylo několikrát zdůrazněno, ty procesuální záležitosti, to lepení, to flikování, to odvolávám, co jsem odvolal a zase je to jinak, že jo, to typicky ten komplexní pozměňovací návrh, který to najednou jakoby vrací vlastně vnější připomínkové řízení, tak vlastně ty ad hoc vsuvky tam riskujeme ne proto, že by někdo byl zlý jako a chtěl si poškodit něco, ale prostě jakmile se lepí, jakmile se postupuje patchworkovou metodou, no tak vlastně tam to vůbec nejsme si jistí, jestli odstraníme některé nekompatibility, nesouladnosti prostě s jinými částmi nebo s jinými zákony a podobně. Čili tam vůbec není jistý nejen, že to bude lepší, ale že dokonce, že to vydrží a že se to nebude novelizovat za chvíli. Tak, prevence budoucí škod, uvědomme si, že to formuje ten stavební zákon i jeho aplikace, jeho podoba, i podobu obcí a krajiny v České republice. Jenom zmíním dvě věci, to je voda,
tam se tak nějak ministerstvo zemědělství ozvalo, nevím přesně, jak to teďka je, dopadlo, ale tam vlastně trvá na pravomocích dotčených orgánů, to jsou ty vodoprávní úřady, to tam mimochodem to je strašně starý, to je snad Rakouska, Uherska, a jakoby, proč by tohle nemělo platit, ty pravomoci dotčených orgánů i o ochrany památek, Národní památkový ústav nebo prostě ochrany životního prostředí. Takže tady to, co je spíš závažnější, je, že když už mluvíme o životním prostředí a o jeho potenciální degradaci, logicky, že jo, máme tady zásadní problém klimatická změna, kterou snad vnímají všude ve vyspělém světě, kromě České republiky. To znamená, pardon, oblast sucha, sucho se zmiňuje a je snaha řešit. Ale takové věci, jako je deforestace, zábory a zhutňování půdy a tak dále, to si samozřejmě všichni jako víte, že v České republice se extra nějakým způsobem neřeší. Říkal jsem na jednu stranu voda, na druhé straně půda. Tady vidíte, co ten vládní návrh vlastně je, ten souhlas odnětím zemědělského původní fondu, že by byl součástí povolení na úrovni stavebního úřadu, nepřijatelné oslabení ochrany zemědělského půdního fondu, máme to i z ministerstva zemědělství. A pak ještě pozměňovací návrh, který dokonce to ještě vylepšuje v uvozovkách, to je vynětí všech pozemků pod jeden hektar z režimu ochrany vůbec. Co znamená dopady na udržování vody v krajině, klimatu, zemědělství, samozřejmě tím jsou zasaženy také. Evropská úmluva o krajině, no tak jako to, jakým způsobem my naplňujeme, jak se zatím, jak si to funguje, o tom svědčí třeba chybějící institut krajinného plánování, který by spojoval strategické a územní plánování. Oslabení stávající ochrany nástrojů. Ochrany, tady to je velmi strukturovaně stručně už. Nástroje ochrany, silnější nástroje v ochraně přírody jsou nahrazovány slabšími. To je vlastně to oslabení toho, že to ten dotčený orgán, to závazné stanovisko se stává nezávazným, abych tak řekl. Jasně, závazná stanoviska byla zdlouhavá. A ona demokracie je zdlouhavá, jo? To je prostě šílená věc, to je jedna z nejzdlouhavějších věcí vůbec, ale účinná. Vlastně. Za druhé kompetence, tak důležité kompetence i v ochraně přírody mají dostat stavební úřady, ale tady už to bylo řečeno, v chatu je toho plno, nemá cenu, abych to rozváděl, ale jako odbornost těchto lidí, to je jeden problém. A to jako nejenom kdo přejde opravdu stavař, který zná ten jeden zákon a rozumí stavění, ale když to najednou jim tam přistanou ty ostatní věci, no tak to bych chtěl vidět ty encyklopedisty a polyhistory. A k tomu je ten střed zájmu potenciální, no to je dost šílený. Ono to vlastně, jo, chceme stavět rychle, je to heslo dnešního tedy manažerského způsobu řízení společnosti. Ale dokonce, když se podíváte na posílení role žadatele, tak žadatel má k žádosti připojit zpracované podklady pro rozhodnutí, včetně odborných. No, tak jako dobrý. A jakoby, jaký má zájem primárně? Hladký průběh povolování a co nejdřív stavět. A do toho vlastně asi bude schánět jako vyjádření, které řekne pozor, tam jako může dojít k nějakému porušení vodní rovnováhy a nějaký prostě zvířátka tam můžou být postižený, no tak to bych chtěl vidět. Tohle je to, co tady se připojí k tomu, co řeklo několik předřečníků, naposledy pan hejtman Netolický. Tohle je optické srovnání verzí návrhu stavebního zákona od listopadu 2019 do května 2020. Černý text je původní, listopad 2019, pokud nemůžete najít, není to vaše chyba, vidíte dobře. Zelený text, přesun textu, červený text, nový text, květen 2020. Poslední závěr. Zdá se, že celospolečenské role stavebního zákona nejsou naplněny. A já nebudu číst to, co všichni vidíte. Chci jen říci, aktéři poukazující na tyto role nebyli vyslyšeni tak, jak by měli. A pokud se chcete zeptat, a tu otázku jsem neotevřel, může se nám něco stát z hlediska UNESCO, když teda přijmeme zákon, který neumožní tady, že jo, tak úplně to chránit, jak to bylo předtím. No může, protože tam se nemusí čekat na to, až že si někdo
zboural kousek staroměstské radnice nebo postavil civilku v Lednicko-Valtickém areálu. Tam stačí, když se konstatuje oslabení ochrany, pokud jde i ty ochrany, myslím, památek a přírody, pokud jde i o vlastně územní plánování, stavební řízení a tak dál a tak dál, s tím, že potom toto konstatování oslabení ochrany může vést k umístění na světový seznam památek v ohrožení, jako už se to stalo některým velmi vyspělým zemím a velmi vyspělým městům, a už je to přes desetiletí, já už nevím, jak dlouho, od kdy ta Vídeň žadoní, aby se tam mohla vrátit. Prostě chci tím říct, že to určitě má dopady, a jenom bych chtěl upozornit, že to není tím, že nějací bonzáci z České republiky prostě nahlásí na UNESCO, hele, podívejte se na ty naše a Českou republiku, potrestejte. To je to poslední, co bychom samozřejmě České komisi pro UNESCO chtěli dělat, ale když ono se to všechno ví, oni si to zjistí. Děkuji vám za pozornost. Děkuji, pane profesore, za ten vstup. Děkuji také za to, že jste dodržel ten časový limit zhruba 20 minut. Poděkuji také za ukončení sdílení té obrazovky. My bychom se nyní tedy dostali přesně na čas do té závěrečné fáze, tak jak bylo v programu slibováno, takže to zpoždění se nám podařilo v průběhu dohnat a měli bychom teď zhruba hodinu času na diskuzi panelistů nad otázkami, které zaznívaly v chatu a které tady případně jako témata, která se objevila právě v těch jednotlivých prezentacích. Já bych poprosil, kdyby všichni panelisté mohli nyní si zapnout svá videa, zapnout si kamery, protože tím se nám lépe bude orientovat v tom, kdo se hlásí o slovo. Tak jako jsme byli domluveni, tak bych prosil panelisty, pokud budete chtít reagovat, tak použijte toho nástroje zvednutí ruky, který najdete v dole pod ikonkou reakce v pravé dolní části lišty. A já bych na úvod té debaty, která teď začne, tak položil jednu otázku, kterou bych tedy obecně řekl všem, uvidíme, jak se ta debata dál rozproudí. Možná ještě než to učiním, tak připomenu tedy jednu věc, že se z důvodu účasti na jednání vlády musela omluvit paní ministryně Dostálová, ale jak bylo domluveno, je tady za ní připravena paní náměstkyně Marcela Pavlová, náměstkyně pro řízení sekce výstavby a veřejného investování. Mává na nás přes kameru, takže se dobře slyšíme i vidíme, takže odpovědi na otázky, které budou směřovány na Ministerstvo pro místní rozvoj, tak tady bude zodpovídat paní náměstkyně. Ta úvodní otázka by zněla asi následovně. My jsme si v minulých letech i na to, že zákony, zvláště ty důležité, které se skutečně zasahovaly výrazným způsobem do fungování veřejné správy, projednávaly většinou tak, že se připravili na té vládní úrovni v gesci dotčených ministerstev, tam prošli také tou meziresortní debatou a následně přicházeli do sněmovny, kde se zapracovávaly různé připomínky, ale pokud prostě se objevily nějaké připomínky, které šly úplně, řekněme, do základů, které by museli změnit vlastně podstatu toho vládního návrhu, tak bývávalo jakýmsi dobrým zvykem, že ta věc se stáhla, upravila a šla tedy s nějakým stanoviskem všech ministerstev zase zpátky. To se tady úplně u tohoto zákona neděje a řekněme riziko toho, že různými pozměňováků a podobně se do toho zákona dostanou věci, které ve výsledku výrazně zkomplikují život běžným občanům, stavebníkům a podobně, tak je tady docela velké. Takže chci se zeptat, zda tohleto riziko té havárie, která by mohla přijít, není příliš velké na to,
aby se postupovalo jinak, nebo jinak řečeno, nemáte tady z tohoto důsledku obavy, že dojde k nějaké takovéto havárii, že bude schváleno něco, co skutečně potom se ukáže, že v praxi prostě tu veřejnou správu dovede trošku ke kolapsu. A asi možná trošku to směřuje i k panu poslanci Kolovratníkovi, který je autorem jednoho z těch komplexních pozměňovacích návrhů. Já mu tedy předám slovo a zdůrazňuji to, že pan poslanec avizoval, že o 16 hodin musí být přítomen na jiném jednání, takže teď má na nás ještě dalších 10 minut. Tak prosím, pane poslanče. Nejsem si jist, že ten mikrofon funguje. Ještě jednou. Už jsem slyšet? Ano, už jste slyšet. Jsem říkal, umíme to. Tak dobré odpoledne ještě jednou. No, kdo se bojí, nesmí do lesa, se říká, ale nechci takhle vážné téma určitě zlehčovat. Rychle povím, já jsem to teď psal tady do toho chatu, určitě nechci utíct, naopak mě to mrzí, to setkání je skvělý teda pro mě. Opravdu, možná vás překvapím. Někdo si bude říkat, Dick von dostal tolik kritiky a my jsme to tady teď naložili. Není to tak. Já vůbec tuhle debatu nevnímám, a řekl jsem to na začátku, že to není my, nebo aspoň já to tak nevidím, jako my a oni, nebo Sparta proti Slavii, ale že se bavíme o nějaký společný věci, ale hold, spoustu detailů vidíme odlišně. Zkusím to do 4, já si v druhém okně pak pustím tu druhou železniční debatu, co mám, a uvidíme, jak tam začne, tak snad s váma chvíli budu. No, to riziko. Na rovinu, samozřejmě, že tam je to riziko, že tady, já nechci použít slovo lepíme, ale že dopracováváme poměrně zásadně takhle velkou věc poslaneckými návrhy a pozměňováním a podobně. Ale prosím, znovu se vracím k tomu, že tohle na vládě, v mezirezortu, mezi vámi bylo 2 roky zpátky. To není prostě věc, která by najednou vznikla, že jeden poslanec nebo pár poslanců se utrhlo a něco poslalo na poslední chvíli do systému. To za prvé. Za druhé, dobrý konkrétní příklad. Přesně před rokem jsme měli ve sněmovně otevřen ten takzvaný liniový zákon. Mu říkáme 416. Je to speciální zákon pro strategické liniové stavby. Viděl jsem v tom citu někde, pan Vondrouš ze Zeleného kruhu se k němu vyjadřoval kriticky, negativně, že to byla nějaká smršť, no ale ve skutečnosti to prostě velmi dobře zafungovalo a taky poměrně rychle, taky pozměňovacím návrhem mým osobním jsme do tohohle zákona, bylo to loni někde březen, duben, už se rozjížděla ta epidemie, jsme tam vložili tu takzvanou polskou metodu výstavby, zrychlené výstavby dálnic, ale pozor, také železnic, což považuji za ekologickou bezemisní dopravu. A funguje to teď od 1. ledna, funguje to primárně v té rovině psychologické, že zkrátka už spekulanti a majitelé pozemku nevydírají stát, který zasedl, nebo správu železnic, a daří se přípravu těch strategických důležitých liniových staveb prostě připravit rychleji. Takže tohle je důkaz, že se to povést může. Já za sebe chci říct, ve mně se teď malinko jakoby pere, vyspovídám se vám, přátelé, i s emocí, trošku se ve mně pere ten můj optimismus, o kterém jsem mluvil, s trochou skepse té negace. A konkrétně negace od Martina Netolického. My to mezi sebou nemáme jednoduché, protože jsme političtí oponenti tady v Pardubickém kraji. Ale když slyším vyjádření, že kolega nechce mluvit jako politik, ale pak politicky mluví, obhajuje nějaké nastavení státní správy nebo té subsidiarity, rozdělení mezi státem a samosprávami, tak já prostě pořád cítím 1000 důvodů, proč to nejde, proč to nedělat, proč dál jednat, ale nevidím tam jako žádný návrh, jak, jestli to zkusit, jestli se opravdu nepobavit spíš o obsahu, jestli to občanům, lidem a stavebníkům, ale i těm, kteří chrání veřejné zájmy, tak jak o nich mluvil pan Štech a pane profesore, musím říct, že skvělé, vaše vyjádření se mně hrozně líbilo, možná vás překvapím, ale líbilo se mi. Tak jestli by ta debata spíš neměla být o tom, jestli to prostě tady tomu vyvážení pomůže nebo ne, než se stále dohadovat, že je to narychlo a že není doba. Jo, OK, můžeme to odložit, můžeme si říct, je to příliš riskantní, pojďme se věnovat covidu, řešit zdraví, ochranu obyvatel a nechme to na nové vládě, ať bude jakákoliv. A možná za rok se rozjedou takovéhle debaty.
Jo, můžeme, to je legitimní postoj. Já za sebe si říkám, když jsem se s tím začal hodně dopodrobna seznamovat loni na podzim a viděl jsem tu historii, kterou už kolegové nejen z MMR, ale ze všech rezortů, kterou odpracovali ty 2 roky zpátky, tak já zkrátka tomu věřím a jsem za sebe přesvědčen, že ta rizika jsou menší. Jak se říká, ta SWOT analýza, když si proti sobě dám rizika a nějaké přínosy, tak já prostě věřím, že ty přínosy jsou tam větší. A pane profesore Štechu, já jsem si vyfotil ten váš poslední slide, možná znova překvapím. Já bych vám rád, pokud souhlasíte, dneska večer nebo zítra zavolal a hned bych se s vámi chtěl sejít, protože vy jste v tom závěru psal ty celospolečenské role stavebního zákona. Chránit veřejné zájmy před účelovým jednáním, propojovat rozumným způsobem ekonomické funkce s kulturními, utvářet veřejný prostor a krajinu. No to mi čtete z duše. Opravdu mi toto jako... To mi čtete prostě moje myšlenky. Proto třeba i my pracujeme na tom, nemáme to dotaženo ještě, jestli do toho zákona nedat i definice hmotného práva, a už jsem to zmiňoval v tom svém vystoupení prvním, takže já se s váma potřebuji sejít a buď si věci vysvětlíme, a je to možné, anebo vy mě přesvědčíte, že si musíme zamyslet úplně jiným způsobem. Máme na to ještě 3 týdny, jak jsem řekl, jsem optimista, podle mě je to stále spousta času. Děkuju a dám prostor dalším. Pokud chcete, pane profesore, reagovat? Ne, já jenom velmi krátce, jako velmi rád. Tam jde o to, že nikdo jakoby nepopírá to, že, nebo netvrdí to, že by jak byl jakýsi zlovolný záměr party, že jako takový ten ty spory, jak na stínadlech, že od Foglara, jako ty dobrý a ty zlý a jako to si nemyslím, jako jo, ale a ty cíle, já tomu rozumím, že cílem je to, co vy říkáte, já se s váma shodnu. Ten problém je jenom v tom, jak definujeme ten cíl a jaké cesty k jeho dosažení volíme a tam si myslím, že některé věci jsou prostě, už se tak zamotaly za ty 2 roky, že je to špatně a nikdo se v tom nevyzná a je tam už dneska ne riziko toho, že zlovolná skupina z developerská chce něco, dneska je tam riziko v tom, že se nadělají chyby, že to bude nekompatibilní, že a to prostě já si myslím, že je to ve fázi, to se hodně někdy stane, kdy je to tak špatně, že si nedovedu představit jakoby tu úpravu k lepšímu. No. Proto tam byl takový ten hezký obrázek s tím, jak to vypadá vlastně dneska, když se srovnají, jak se vyvíjeli. Ale klidně velmi rád, jako tam, kde nebudu rozumět, si vyžádám podklady, protože já nejsem odborník, jsem odborník na to třetí, co tady nebylo, vzdělávání. A tak to bych s váma klidně rád probral taky. Ale samozřejmě můžeme i k tomuhle. Tak se pozvěte, domluvíme se. Děkuju, myslím, že pan poslanec si dnes tady nazbíral docela velkou řádku slibů na rozhovory, že na ty 3 týdny opravdu bude mít nabitý program. Já bych, jestli můžu, tu otázku posunul dál tedy směrem k Ministerstvu pro místní rozvoj, k paní náměstkyni Pavlové. Já se jí pokusím takhle dát slovo. Chtěl bych se zeptat i vás za ministerstvo, jestli tady tohle riziko toho, že takto připravovaný zákon nakonec vlastně povede legislativně ne, když to řeknu eufemisticky, ne zcela dokonalému výsledku s rizikem nějaké následné havárie, jestli tohleto, jak tohleto riziko vy vnímáte za ministerstvo a zda není třeba čas na to tu věc prostě stáhnout a znovu dát do mezirezortu. Tak děkuji za slovo, dámy a pánové, hezké, dobré, už pozdější odpoledne. Ještě jednou i já omlouvám paní ministryni, která teda musí být účastná jednání vlády. Já jsem úplně neslyšela celý ten váš dotaz, protože jsem mezi tím měla technické problémy, nicméně jsem slyšela začátek a jde o ty institucionální věci a jde o to, jak se tedy návrh projednával. Nejen. Jde o to, jaký je teďka stav toho projednávání v tom smyslu, že tady jsou různé komplexní pozměňovací návrhy, které evidentně zasahují do některých jako systémových věcí, které byly podstatou toho původního návrhu ministerstva a že se vlastně ten zákon přepisuje přímo ve sněmovně, nikoli na té úrovni, řekněme, vlády a ministerstev, tak jak to běžně tedy u zákonů bývá a jak je dobrým zvykem. Tak já musím na úvod říci a nechci mluvit dlouze,
že návrh zákona prošel řádným legislativním procesem. Paragrafovému znění předcházel věcný záměr nového stavebního zákona, což byl vládní návrh. Věcný záměr ani nejde řešit jinak než vládním návrhem. Ta institucionální věc byla velká diskuze, samozřejmě o té institucionální věci se odehrála již při přípravě věcného záměru stavebního zákona. Věcným záměrem byla schválena čistá státní stavební správa od té ústřední úrovně až po to rozhodování stavebních úřadů v té první instanci. Paní ministrině, když tady prezentovala tu svoji prezentaci, tak vás seznamovala s tím, že vlastně to, že se nebude rozhodovat, že nebude rozhodovat stát v tom prvním stupni na těch obcích s rozšířenou působností, že tam zůstane rozhodování v přenesené působnosti, že to je dohoda, která byla učiněna na úrovni pana premiéra s předsedou svazu města obcí a s ministrem vnitra. V tomto duchu tedy zákon byl přepracován, dopracován. V tomto duchu byly upraveny i dopady regulace, to znamená takzvaná RIA. Jedna RIA byla zpracována na tu čistě státní stavební správu a druhá RIA byla upravena potom na ten duální model, to znamená část přenesené působnosti a část ve státní správě. To znamená, není pravda, že ty dopady regulace nebyly vyčísleny. No a teď se dostal tedy ten zákon se dostal do poslanecké sněmovny. Ještě než se dostal do poslanecké sněmovny, ještě než se dostal na úřad vlády, tak paní ministrině byla napadaná z toho, že zákon se podstatným způsobem mění a že by mělo být nové meziresortní připomínkové řízení. K tomu mohu uvést to, že všechna připomínková místa, která se zúčastnila meziresortního připomínkového řízení, byly v průběhu toho meziresortního připomínkového řízení o změnách informováni a ke změnám se mohly jednoznačně vyjádřit. Pak tedy zákon doputoval na úřad vlády, prošli jsme v pracovních komisích legislativní rady vlády, prošli jsme legislativní radou vlády a návrh se dostal tedy do poslanecké sněmovny. Když srovnám ty dva komplexní pozměňovací návrhy, komplexní pozměňovací návrh z řad poslanců kolem pana poslance Kolovratníka, druhý komplexní pozměňovací návrh z řad poslanců kolem pana poslance Kupky, tak v čem se liší? Liší se v té institucionální stránce. Komplexní pozměňovací návrh pana poslance Kolovratníka de facto tu institucionální stránku věci vrací do věcného záměru a vrací de facto do verze, která šla do meziresortního připomínkového řízení s jednou jedinou odchylkou, že tedy tím odvolacím orgánem bude ten specializovaný a odvolací orgán. No a komplexní pozměňovací návrh poslanců kolem pana poslance Kupky vlastně zachovávají to rozhodování v dnešním stavu, to znamená i na té krajské úrovni, přenesené působnosti. Podle mého názoru je to politické rozhodnutí a jak to dopadne, tak to dopadne. Samozřejmě tohle je vždycky možné konstatovat. Ta otázka spíš zní tak, jestli jste přesvědčená o tom, že oba dva ty modely, tak jak o nich teďka mluvíte, nebo jak jste je popsala, mohou v praxi dobře fungovat, že nebudou například vyvolávat obrovské množství žalob na různé poškození prostě zájmů, práv dotčených osob a podobně. Například u toho modelu, kde se to rozděluje směrem, kde se část zachovává na obcích a kraje se stávají druhostupňovým orgánem, ve chvíli, kdy ale zároveň kraje budou vydávat závazná stanoviska dotčených orgánů. Není možné, že je to vlastně svým způsobem právě skrytá systémová podjatost a že se tam vlastně ten problém, který jsme chtěli řešit, tak opět vyřešený nebude, pokud skončí takhle. Ale ta systémová podjatost přece není, kdo je dotčeným orgánem, ale ta systémová podjatost je o tom, kdo rozhoduje a čí zaměstnanec, ten, kdo rozhoduje, čím zaměstnancem je.
Takže vy teď jste hovořil de facto o tom návrhu, vládním návrhu, to znamená, že by na obcích s rozšířenou působností, ze zákona na obcích s rozšířenou působností, rozhodovaly stavební úřady v přenesené působnosti, ale ne o všech stavbách, ale o stavbách takzvaného místního významu. Odvolacím orgánem by byla ta krajská státní stavební správa, která by byla stavebním úřadem v prvním stupni pro ty stavby nadmístního významu. A ta integrace dotčených orgánů rovněž odpovídá v tom vládním návrhu dohodě učiněné na úrovni pana premiéra, že tedy ochranu dotčených orgánů nebo ochranu těch veřejných zájmů, ne ochranu dotčených orgánů, ale že ochranu těch veřejných zájmů bude zajišťovat právě ten stát, ta státní správa. Takže proto ty integrované dotčené orgány do té tedy státní stavební správy a podle vládního modelu by tedy, pokud bude rozhodovat stavební úřad v přenesené působnosti na obci s rozšířenou působností, tak krajská státní stavební správa bude vydávat jedno koordinované vyjádření z hlediska všech těch veřejných zájmů, které hájí. A propo, teď to koordinované vyjádření anebo závazné stanovisko není žádná novinka a to by mělo fungovat už dnes. Teď již od nového stavebního zákona, který platí od roku 2007, pokud jeden orgán veřejné správy hájí veřejné zájmy na úseku několika zákonů, no tak, aby stavebník nemusel obcházet všechny, tak vydává, dneska tedy vydává závazné, koordinované závazné stanovisko. Akorát je to o tom, že podle mého názoru dneska to není žádná koordinace, že jednotlivé odbory si to posoudí na té obci s rozšířenou působností, si to posoudí z hlediska svého zákona a pak je tam určen jeden pracovník, který to dá všechno dohromady a nazve se to koordinované závazné stanovisko. Takže toto nechceme, ale není to žádná novinka a my tedy chceme, aby to bylo opravdu koordinované, ale nebude to závazné stanovisko a bylo by to vyjádření. Já si dovolím, pokud už máte takhle slovo, položit ještě jeden dotaz, který tady položil v chatu pan Roman Slouka, který se týká tady obdobného problému. Jak budou metodicky řízeny úseky dotčených orgánů státní správy, které budou roztrženy do dvou úředních soustav? A není tohle rozdělení těchto integrovaných úseků riskantní? Například vodoprávní úřady, na to on naráží, například vodoprávní úřady jsou pohromadě cirka 150 let. No ale vidíte, u těch vodoprávních úřadů zrovna s ministerstvem zemědělství došlo k dohodě, že co se týče ochrany veřejných zájmů pro řízení podle stavebního zákona, že tam dojde k úplné integraci s výjimkou povolení k nakládání s vodami. To bylo rovněž v souladu s věcným záměrem, s tím, že tedy povolení k nakládání s vodami by zůstávalo v působnosti vodoprávního úřadu a to z toho důvodu, že to povolení k nakládání s vodami není od začátku až do konce životnosti stavby pořád stejné, ale já tomu říkám, že to je živé povolení a že to povolení se v průběhu životnosti stavby mění a podobně. Takže tam k té dohodě došlo, ale k odpovědi na vaši otázku a máme to v zákoně a byla to dohoda, že teda metodicky i ty integrované dotčené orgány bude metodicky vést tedy to příslušné ministerstvo, v jehož gesci ten zákon je. Děkuji za tu odpověď. Zeptám se, jestli někdo z panelistů chce reagovat v tuhle chvíli. Zatím nikoho, ano, vidím tady přihlášeného pana Svobodu, já ho nastavím jako mluvčího a měl by mu v tuhle chvíli fungovat mikrofon. Prosím. Pane Rtur, můžete. Děkuju, dobrý den. Prosím vás, metodické vedení je v těch českých podmínkách fraška. To, co je klíčové v těch povolovacích řízeních, aby ten příslušný ústřední správní úřad, a to je v současné době Ministerstvo životního prostředí nebo Ministerstvo zemědělství v těch otázkách životního prostředí, tak mohl přezkoumávat ty podkladové akty, které vydávají jim podřízené dotčené orgány. A pokud dojde k té integraci státní stavební správy, tak zkrátka a dobře, tahle ta přezkumná pravomoc, naprosto klíčová přezkumná pravomoc,
přejde na nejvyšší stavební úřad a ty stavební úřady, státní stavební úřady samozřejmě budou více či méně dlabat na ty metodiky, které si napíšou poctivě úředníci na ministerstvu zemědělství nebo ministerstvu životního prostředí. Děkuju. Ale já nevím, o jakých pracovitých nebo zodpovědných a nezodpovědných pracovnicích hovoříte, protože ta integrace znamená přesun agendy, ale ten přesun agendy znamená i přesun těch odborníků, kteří tak pečlivě dneska ta závazná stanoviska píší a vydávají. To znamená ty odborníci na tu problematiku veřejného zdraví, problematiku vody, problematiku památkové péče v ochranných pásmách, nikoli v zónách a v rezervacích, budou součástí toho stavebního úřadu a já si myslím, že naopak je to, to bude lepší. Proč? Protože všichni se budou spolu podílet na tom rozhodování, všichni se budou spolu podílet na tom, na vydání toho rozhodnutí. A nebude to o tom, že dneska dotčený orgán napíše závazné stanovisko, pošle ho stavebnímu úřadu. Stavební úřad sice dotčenému orgánu pošle oznámení o zahájení řízení, pošle mu rozhodnutí, ale ten dotčený orgán má takové práce, že možná ani nezjistí, že mu oznámení o zahájení přišlo, aby si zkontroloval, zda ta dokumentace a ty všechny věci, zda jsou v souladu s připomínkami a s podmínkami, které jsou vydány v závazném stanovisku. A propo, dneska ani nevíme, který dotčený orgán jakou dostal k dokumentaci, aby ji posoudil a vydal závazné stanovisko. Pan doktor Svoboda ještě. Prosím vás, teď se tady jde o to, že v konečné instanci o vynětí půdy ze ZPF, o vynětí půdy z lesního půdního fondu nebo těch otázkách vodních bude rozhodovat nejvyšší stavební úřad. To je něco naprosto neuvěřitelného. Pokud tady chcete chránit les, zemědělskou půdu nebo vodu, tak to nemůžete dát přece úředníkům na nejvyšší stavební úřad. Představte si to v opačném gardu, kdybyste povolování staveb svěřili ministerstvu životního prostředí. To by mě hrozně zajímalo, jakou velkou radost byste měli na MMR. Jo, to je podstatné. Pan náměstek Mana se usmívá, takže asi na MŽP by to uvítali, ale ta odpověď je v tuhle chvíli na paní náměstkyni Pavlové. Já myslím, že nemusí odpovídat. Já bych byla ráda, aby ten dialog... Netřeba odpovídat, děkuji. Ale já bych ráda odpověděla, jestli tak mohu. Tak odpověste, no. Ale na druhou stranu bych byla nerada, aby ta hodina byla dialog můj a pana doktora Svobody, no teď ty odborníci, teď ty integrované dotčené orgány budou i na krajské státní stavební správě a budou i na nejvyšším stavebním úřadu. Já se ještě paní náměstkyně zeptám, vy jste zmínila takový pojem přesun těch odborníků prostě z jednoho úřadu na druhý. Jakým způsobem jakým způsobem plánujete tuhletu věc provést? To znamená, ti úředníci, kteří aktuálně jsou zařazeni prostě v jiném, v tuhle chvíli stávajícím úřadu, se na ten nový přesunou nějakým automatickým způsobem, anebo to bude v podstatě ta cesta, kdy oni budou mít možnost se rozhodnout, jestli prostě do toho nového zaměstnání k novému zaměstnavateli vlastně vstoupí? Tak dneska to tady padlo v rámci toho četu, tak jak jsem si to četla, tak to padlo. Proto se na to ptám, no. To padlo, jak se budou přesouvat, a říkáme, ono je to ošklivé přesouvat, jo. Jak se budou přesouvat, nebo jak budou přecházet jednak úředníci ze stavebních úřadů, ale ten postup nebo ten princip platí i pro ty dotčené orgány, jo. Takže všechno bude odvislé od toho, všechno bude odvislé od toho, jak skončí ta institucionální stránka věci. Takže pokud to bude státní stavební správa, tak úředníci, a jsou to úředníci dnešních stavebních úřadů, ministerstvo dopravy, ministerstvo průmyslu a obchodu, jsou to i někteří úředníci z hlediska dotčených orgánů, no tak to jsou dneska státní zaměstnanci, jsou pod služebním zákonem a těm, pokud budou souhlasit, tak se jim změní místo výkonu práce. Pokud by měli přicházet pod státní správu zaměstnanci dnešních úřadů územně správních celků, no tak
ten, kdo se do toho zákona podíval, tak by si to tam všechno načetl. Tam jim nikdo nebude přikazovat, nikdo je nebude držet pod krkem, ale budou přecházet na základě trojstranné dohody. Ta trojstranná dohoda je nejvyšší stavební úřad, ten dnešní zaměstnavatel, to znamená ten úřad územně správního celku, jedno, jestli je to ORPčko, jednička, dvojka, nebo jestli je to kraj. No a třetí stranou té dohody bude ten zaměstnanec, který by měl přijít. Takže na nikoho nebude tlačeno, nikdo nebude držen pod krkem a my jsme se snažili a budeme se snažit i dál nastavit benefity pro ty úředníky tak, aby tedy měli zájem přejít. A nějaké, co se týče nějakých odhadů, nebo nechci říkat v tuhle chvíli anketa, ale nějakého způsobu zjištění názorů těch, kterých by se to týkalo, nějaké vaše třeba odhady, kolik procent těch úředníků téhle té nabídky využije? Tak teď to bude otázka, jestli teda v té státní správě to bude jenom ta krajská úroveň, nebo jestli tedy do té státní správy půjde i ta úroveň toho prvoinstančního stavebního úřadu. Nevím už, či to byla prezentace asi pana předsedy Polčáka, tak ten graf měl a mě docela ten graf překvapil, protože tam, když jsem si sečetla ano a ještě nevím, tak to byla víc jak polovina. To byla většina nad tím, než kteří rozhodně řekli, že ne. Já si myslím, že ten názor se těch pracovníků i mění a bude se měnit, protože zatím nevědí, jak to skončí a kdo tedy kam by měl přicházet. Ale snažíme se nastavit takové benefity, kdy dneska úředník územně správního celku, který rozhoduje, tak má nárok na 10. platovou třídu. Nevím, jestli všichni úředníci, kteří dneska rozhodují u svých zaměstnavatelů, tu 10. platovou třídu mají. Takže když jsme si srovnali tabulky toho základního platu, tak je chceme nastavit, aby ten základ měli větší, než dneska je tedy ta 10. platová třída zaměstnanců úřadu územně správních celků. A další benefit, který jsme tam nastavili, tak jsme nastavili ten, že pokud ten úředník přejde a bude mít složeny zkoušky odborné způsobilosti, což dneska musí mít, aby tu činnost mohl vykonávat, tak se mu tyto zkoušky budou započítávat, ta odborná kvalifikace se mu bude počítat a nebude povinen skládat služební zkoušky. Takže snažíme se ty benefity nastavit tak, aby ty zaměstnanci se měli, já řeknu teď, minimálně dobře, jako se mají u svých zaměstnavatelů. A ještě pokud to zůstane, tam, kde to zůstane v přenesené působnosti, protože to jsem také četla, nechme to v přenesené působnosti, jak je to dnes, dejte nám větší plat, ať je nás tady víc, no tak tam stát nepomůže, že jo? Určitě děkuju za to vysvětlení té vaší představy toho fungování. Samozřejmě my se ptáme na to především proto, že víme, že i řekněme menší procento toho, když nepřejdou ti úředníci do těch nových pozic a nenaplní je, tak může skutečně způsobit prostě kolaps té agendy a všichni to z těch obcí známe ve chvíli, kdy se dala úřadům územního plánování vlastně pravomoc vyjadřovat se k naplnění podmínek územního plánu v územních řízeních a ty úřady územního plánování na to nebyly personálně připraveny, tak to byl jako velký problém a zvlášť ve velkých městech se tam nachytali několika měsíční prostě zpoždění a tohle častokrát vyvolávalo u stavebníků právě to rozhořčení, že ta řízení dlouho trvají. Tam nebylo to, jak určitě víte, na těch stavebních úřadech jako takových, ale na to, že se vytvořila nová agenda a nebyly tam ty kapacity na tom úřadu k tomu, aby ty věci vyřešili. Mohu jenom dvě věty k tomuto a k těm úřadům územního plánování. To nejsou stavební úřady, to jsou úřady územního plánování, ale kdybyste si otevřeli RIU, to znamená dopad regulace, tak tím, že vzniklo nové závazné stanovisko úřadu územního plánování, tak v RIU bylo přesně vyčísleno, kolik to bude práce navíc pro úřady územního plánování a jednotlivé úřady územního plánování, což jsou dneska obce s rozšířenou působností, měly vyčísleno, o kolik je potřeba
navýšit počet pracovníků. Že to ty zaměstnavatelé neudělali, za to opravdu stát nemůže. A ještě jednu věc, úřadu územního plánování se zvýšil státní příspěvek právě na tuto činnost. Omlouvám se, ale mě vždycky tohle to trošku rozumí. Ne, já jsem rád, že to zmiňujete, ale můžu vám říct, že ten problém nebyl v tom, že by ty úřady to nevěděli včas, ale že nebyli schopni najít ty lidi, kteří by profesně byli schopni tu funkci zastávat. Ono na tom trhu práce skutečně těch lidí, kteří by v aktuální situaci chtěli a měli vlastně i vzděláním prostě na to vstoupit do služeb vlastně veřejné správy a zvlášť do takto ostře sledovaného sektoru, jako je právě stavební právo, tak těch lidí mnoho není. A ty úřady měly skutečně reálný problém s tím ty lidi nabrat. A to tam vlastně vytvořilo to zpoždění. Ale pojďme dál k dalším tématům. Já jestli můžu teď jeden dotaz na pana doktora Svobodu. Chtěl jsem se zeptat, a zaznělo to tady i v debatě, myslím, že i v tom chatu se ta záležitost objevovala, a to je ta otázka fikce u závazných stanovisek, protože jsme na půdě Senátu a velmi dobře si pamatuji tu debatu zhruba před rokem, před 3/4 rokem na plénu Senátu, kdy se právě projednával ta 416 tady zmiňovaná, kde se poprvé vlastně tenhle ten institut objevil a byla tam velmi častá varování na to, že ta fikce závazných stanovisek může vyvolávat potom jaksi vlny žalob na tato vlastně vydaná rozhodnutí z toho důvodu, řekněme, nepřezkoumatelnosti. Posunula se ta situace od té doby nějakým způsobem? Jsou nějaké zkušenosti nebo pořád je ten institut jako příliš, řekněme, nový na to, aby jsme mohli říct, zda tady to riziko, o kterém se před 3/4 rokem mluvilo, tak jestli je oprávněné? Ano, děkuji. Ty případy se zatím nedostaly k soudům a zejména se nedostaly k nejvyššímu správnímu soudu. Já se obávám, že ty fikce nemusí u soudu projít a myslím si, že dříve či později se dostanou i k ústavnímu soudu, protože ty fikce jsou asi ospravedlnitelným nástrojem v těch případech, kdy máte ve správním řízení jednoho účastníka, jo? Kdy tam není zájmová kolize, kdy tam není víc účastníků, kteří mají různé zájmy na tom výsledku řízení. V této situaci, kdy je tedy zákonodárce zavedl vlastně jenom ve prospěch toho stavebníka, tak vlastně privilegoval procesně v tom řízení stavebníka na úkor ostatních účastníků řízení, které mohou mít jiný zájem, než má ten stavebník. A je otázka, jestli prostě tahle ta nerovnováha v tom procesním postavení projde zejména ústavního soudu. Každopádně v současné době se ty kauzy nedostaly ještě ani na úroveň správních soudů. To počítejte tak 2-3 roky, než ty judikáty přijdou. Čili zatím je to pouze latentní dojem, že fikce prošla. Děkuji. Pan profesor Štech se hlásil a potom teda paní náměstkyně Pavlová. Myslím, že mikrofon, nemáte zapnutý, pardon, doufám, že se to teď podaří vyřešit. Ano. Takže dobrý, jo, děkuju, já vždycky jsem zaskočen, že jsem ovládán. No. Je to trošku složitější tady. Já prostě chci říct, že mě trošku, já chápu, že ta debata o provozních detailech jako je důležitá, že může ukazovat nedomyšlenost, nedotaženost některých věcí, ale tady já bych se skoro zastal ministerstva pro místní rozvoj, jako ono, když se nastavuje něco novýho a dá se tomu ještě nějaká odkladka, lhůta, tak jestli budou zařazeni takto, jestli budou v těchto odděleních, kolik jich bude. Na to je celkem vedlejší. Já myslím, že není to vedlejší, ale prostě mě jde přímo o ten princip toho ducha ty věci. Jako, to mně přijde, že jako zkažený. Skoro od začátku, jako, jestliže orgány ochrany životního prostředí nebo kulturních památek a hodnot se mají podřídit vlastně stavebnímu orgánu, no tak prostě pro mě tohle je téma obrovské jako celospolečenské debaty.
ale nechám to stranou a zeptal bych se, je mi to líto, paní náměstkyně, já to zažil jako náměstek na školství, naštěstí jen krátkou dobu taky, pak se to všechno vrhá na vás a odpovídáte vlastně jen vy, ale mě by zajímalo, už ty věci, jako jak vždycky, když jsme něco chtěli prosadit na školství, tak vždycky říkali, kde máte evidence base, kde máte data, kde máte důkazy, kde máte analýzy, že chcete, jo, a já se jen chci zeptat, jako, máte někde nějaký analýzy na začátku, že třeba to zpoždění, já nevím, 120 a pak 150, to jsou takové blbosti, to je taky ve školství, jo, jakože UK je až 212, přitom to nic neznamená, a no, ale dobře, tak jsme zpoždění. A je nějaká analýza, která by ukázala, že to není prostě opakovaně špatnou projektovou dokumentací, nabobtnalou, neúplnou, že to není prostě tím, že se prostě nějak neregulují třeba zlomyslné sousedská vyjádření a sousedské spory. Já si to nás teď vymýšlím, jo? Já nejsem v tom pak odborník. A jako potom ty věci, jakoby, když nejsou analyzovaný, když nemáme nic někde v ruce, modely různý, no tak potom jako rozhodujeme trošku ve vzduchoprázdnu a rozhodujeme vlastně de facto mimeticky jako mediálně, už jsme až 157. Jo, a tak jako to pro mě není úplně evidence, jo, jako důkaz nebo něco, no tak co, bude jiný žebříček a budeme 93. a je to stejně jedno. Ale jako tím chci říct, jako jestli tady fakt byly nějaké analýzy, na které by se člověk mohl mrknout, jo, v čem je ten hlavní problém. Děkuju. Takže paní náměstkyně, slovo máte, mikrofon by měl fungovat. Tak, slovo mám, doufám, že mikrofon funguje. Děkuji za slovo. Tak, nejdřív k fikci závazných stanovisek. Já si myslím, že každý stavebník vám potvrdí, že vydání závazného stanoviska, kdy tedy to závazné stanovisko si stavebník nemusí obstarat předem, musí se obstarat sám, pak teprve může jít se žádostí na stavební úřad, takže je to problém. Takže my jsme v rámci té dílčí novely, že jo, dílčí novely správního řádu, dílčí novely stavebního zákona, jsme se snažili tedy s těmi závaznými stanovisky něco udělat. Podotýkám, že to byl vládní návrh, je to de facto ten zákon, který byl vyhlášen pod číslem 403 v loňském roce. Byla to ta novela liniového zákona z dílny ministerstva dopravy a my jsme se k ním přidali tedy z hlediska těch závazných stanovisek. Tak od 1. ledna letošního roku platí, že tedy dotčený orgán má ve správním řádu paragrafu 149 stanoveny lhůty pro vydání závazného stanoviska. Jsou tam lhůty i pro přezkum závazného stanoviska. No a ve stavebním zákoně jsme šli dál, kde jsme tedy stanovili tam tu fikci závazného stanoviska. Znovu podotýkám, byl to legislativní návrh, to znamená, prošli jsme klasicky meziresortním připomínkovým řízením, prošli jsme pracovními komisemi legislativní radou vlády a prošli jsme projednáním i na legislativní radě vlády. Ano, zastávám stejný názor jako pan doktor Svoboda, stejný názor si myslím, že byly slyšet i při projednávání v legislativní radě vlády. Je to novinka, zkusme to, uvidíme, jak to dopadne. Nicméně k tomu fiktivnímu závaznému stanovisku pan doktor Svoboda omdlívá u svého počítače. Nicméně k tomu fiktivnímu stanovisku, tam je potřeba se do toho zákona podívat ještě do dalšího odstavce, že jo? Protože v tom dalším odstavci je stanoveno, že pokud nebyly dány zákonné podmínky pro vydání pro to fiktivní závazné stanovisko, tak nadřízený orgán ho zruší a vydá nové. A toto může udělat ve lhůtě kdykoliv, nejpozději však do jednoho roku od právní moci rozhodnutí, kterým to závazné stanovisko bylo podmíněno. Takže ten opravný prostředek tam je. A to podřízení dotčených orgánů, jako já si myslím, že u těch integrovaných dotčených orgánů, pokud ta integrace dopadne tak, jak by dopadnout měla, že a prosím, neříkejme, že ti kolegové, kteří budou zajišťovat tu ochranu veřejných zájmů, protože budou integrováni do toho stavebního úřadu, že budou podřízeni stavebním úředníkům.
Prosím vás, ne. Prosím vás, neříkejme toto. Budou to kolegové, stejní kolegové, na stejné úrovni jako kdokoliv jiný. Dneska u toho na tom rozhodnutí je uvedená oprávněná úřední osoba. Možná, nebo předpokládám, že pokud to takto dopadne, tak těch úředních osob tam bude více, včetně těch, kteří zajišťovali tu ochranu veřejných zájmů. Takže budou to rovnocenní partneři, budou to rovnocenní kolegové. A už ještě jsem něco měla na jazyku a teď jsem to spolkla. Možná... Tak já dám, možná si vzpomenete mezi tím, já dám slovo přihlášenému panu profesoru Štechovi, opět mu... Já to právě připomenu, ten dotaz byl, z čeho jste vycházeli, no. Z čeho se vycházelo, proto jako jak teďka jsme zase za Beninem, Nepálem a já nevím, za to se vždycky tak mediálně hezky říká, ale k tomu, já se omlouvám, vyjádřím k tomu podřízení, nepodřízení, no ale pak teda ten úřad se bude jmenovat stavební úřad ochrany přírody a kultury. Rozumíte, jako, vy jako řeknete, že jako kolegové, jo, ale jako jestliže jejich stanovisko nebude závazné, ale budou tam v nějakým tom, tak jako jak třeba ten šéf toho celého velkého úřadu, nebo jako řekne, kdo je teda šéfem stavebního úřadu, bude taky někdy to, nebo bude po místo předseda toho úřadu, nebo zástupce, bude teda ten památkář, nebo ochrana. Já si to nedovedu moc představit, jak vlastně můžeme tvrdit, že to nebude, že tam nebudou nějaký vztahy jako asymetrický nebo hierarchie, nebo tak dobře nenazývejme to takhle jako rozřízený, ale to je jenom taková poznámka, jak jsem to tak poslouchal, protože nebude to závazný, že jo, to samostatné stanovisko, čili to, ale ta otázka, na kterou jsem se ptal, byla ta, jestli byly nějaké analýzy, co se podílí na zdlouhavosti víc nebo nejvíc, na té zdlouhavosti dosavadních řízení. Děkuji. Ano, na to jsem zapomněla, děkuji za připomenutí. Samostatnou analýzu jsme nedělali, vycházíme z dotazníkových šetření stavebních úřadů, které děláme každoročně. Stavební úřady se na nás za to mračí, protože jim přiděláváme práci, takže ta dotazníková šetření děláme tuším od roku 2013, ale teď mě nechytejte za slovo. Určitě později ne, navíc každé tři roky do vlády předkládáme analýzu o činnosti tedy obecných i speciálních stavebních úřadů, takže máme tam i ty vodoprávní úřady, máme tam i ty silniční správní úřady, no a vycházíme tedy z těchto dotazníkových šetření a vycházíme i, když děláme analýzu, tak oslovujeme krajské stavební úřady s těmito dotazy a ty potom přebíráme do té analýzy. Ale přiznávám, je pravda, že samostatnou analýzu jsme nedělali. A ještě to, co vy jste říkal, že ten odbor bude mít hrozně dlouhý název. Ježíš, pane předsedo, přece to není o tom, jak se kdo jmenuje, ale je to o to, co dělá. A já kolikrát, když hledám na stránkách obcí různé věci, tak taky to nenajdu pod tím názvem a musím jít do té struktury toho územně správního celku a tam se dočtu, co který odbor dělá. A ještě na vysvětlenou, pokud ty dotčené orgány budou integrovány, tak se žádné vyjádření vydávat nebude. Tam žádné vyjádření nebude, protože všichni se budou v nepodřízeném stavu, ale v rovnoceném stavu podílet na tom řízení. A co se týče těch neintegrovaných, a tam bych chtěla, když tady hovoříme o památkové péči, tak tam bych chtěla, ale já předpokládám, že všichni, kteří to sledujete ještě a posloucháte, takže to víte. Tam na základě dohody naší paní ministrně s ministrem kultury byla učiněna dohoda, že tedy nebude integrována státní památková péče nebude integrována v památkových rezervacích, v památkových zónách a u kulturních a národních kulturních památek. Tam ten dotčený orgán zůstává tam, kde je dnes, to znamená, buď je to obec s rozšířenou působností, nebo je to krajský úřad. A v čem spočívala ta dohoda? Že právě proto, že jde o
ty UNESCO památky a o takto důležitou ochranu. Takže dotčený orgán tady bude vydávat závazné stanovisko, ale bude pro něj platit fikce. A s tou fikcí Ministerstvo kultury souhlasilo. Takže když to vezmu obráceně, integrována bude památková péče v ochranném pásmu památkové rezervace, v ochranném pásmu památkové zóny a v ochranných pásmech kulturních a národních kulturních památek. A tam bude integrována podle vládního návrhu do té krajské státní stavební správy. Tak děkuji za odpověď. Ještě než dám slovo panu profesoru Štěchovi, jenom bych s dovolením, aha, měl jste přihlášeno, tak jsem si myslel, že chcete ještě reagovat. S dovolením bych položil jeden dotaz, který zazněl zase na chatu, tak ať tady tyhle, ten slib naplníme, že na tyto dotazy bude zodpovídáno. Je to dotaz tedy k tématu, o kterém jsme se pili, ale přesto je tady položen, tak bych poprosil potom paní náměstkyni, jestli by mohla reagovat. Od paní Jindry Tužilové dotaz, kdo bude platit odstupné těm, jejichž místo bude zrušeno. Jak se bude řešit situace, kdy zaměstnanců nepřejde dostatek a odluka dopadne tak, jako v případě odluky dávkařů u městských úřadů na úřad práce, který je od té doby stabilně personálně nezajištěn. To znamená opět tedy dotaz na to, na tu reorganizaci státní správy v oblasti stavebního práva. Tak já znovu zopakuji, že teda podle přechodných ustanovení, ale říkám, musíme počkat na to, jak tedy dopadne ta institucionální stránka věci v poslanecké sněmovně. Možná nebude přicházet nikdo, možná, teď to říkám ošklivě, jo, ale možná zůstanou jak na obecní úrovni, tak na krajské úrovni, všichni zaměstnanci v přenesené působnosti. Akorát na té první úrovni si musíme uvědomit to, a je to ten poslanecký návrh poslanců kolem pana poslance Kupky, že ze zákona stavebním úřadem bude obec s rozšířenou působností a že vyhláškou budou moci vzniknout ještě další úřady, ale už ne jako povinnost, ale jako právo a možnost, pokud splní kritéria, která jsou stanovená v zákoně. Takže určitě, i když projde poslaneckou sněmovnou poslanecký návrh pana poslance Kupky, tak budou stavební úřady, které budou zrušeny. To znamená, potom tedy tady stát nepomůže, tady se o ty zaměstnance, včetně odstupného, musí tedy o ně postarat ty úřady územně správních celků. Pokud by měli přecházet zaměstnanci do státní stavební správy, tedy z dnešního zaměstnavatelského poměru u úřadu územního plánování, už jsem zmiňovala, že teda nikdo nikoho nebude držet pod krkem, že tedy se bude přecházet na základě té trojstranné dohody, zopakuji, nejvyšší stavební úřad, zaměstnavatel a zaměstnanec. Pokud ta dohoda uzavřena nebude, no tak pak to bude o tom, jestli tedy ten úřad územně správního celku tomu zaměstnanci nabídne ve svém úřadu jiné místo či nenabídne, a pokud nenabídne, tak by asi odcházel tedy z nadbytečnosti. Děkuji za ten popis toho plánovaného stavu, byť ano, samozřejmě v tuhle chvíli nevíme, jak to přesně dopadne a na jakou podobu toho stavebního zákona se tohle bude namontovávat. Dovolím si ještě jeden dotaz, který tady zazněl opět v chatu, týká se trošku jako jiného tématu, a to je téma územního plánování. Petra Kolínská se ptá, nebo konstatuje, že ve věcném záměru zákona bylo uvedeno, že v územním plánování se žádné změny neplánují. MMR
ustavilo k reformě této oblasti pracovní skupinu a nyní se narychlo dávají zásadní změny formou komplexního pozměňovacího návrhu. Proč se tato zásadní reforma v ústním plánování neprojednává standardní formou s tím, že se domnívá ta zadatelka, že poslední posílení pravomocí samospráv je potřebná věc, ale dělat to mimořádný připomínkovací proces není dobré. Opravdu si myslíte, že dělat rychle zásadní změny povede k dobrému výsledku? Takhle tedy zní dotaz. Pravděpodobně teda on byl původně kladen na, jak na pana poslance Kolovratníka, tak na paní ministryni, ale vzhledem k tomu, že už museli opustit to naše jednání, tak se to všechno koncentruje na vás, paní náměstkyně, ale je to asi logické, protože ministerstvo je tím orgánem, který tento zákon připravuje. Je to logické, odpovím a jsem ráda, že teda, když vidím, kolik lidí ještě tady zůstalo a kdo nás poslouchá, tak jsem za to určitě ráda. Já to musím uvést trošku na správnou míru. Ve věcném záměru bylo stanoveno a schváleno, že pořizování územně plánovací dokumentace jak z úrovně obcí, tak z úrovně kraje bude zajišťovat státní stavební správa. Dnešní stav pořizování územně plánovací dokumentace z úrovně obcí i z úrovně kraje je přenesené působnosti, to jsou ty úřady územního plánování a obec nebo kraj si dneska tedy ten územní plán nebo ZÚRku vydává v samostatné působnosti. Ve věcném záměru bylo schváleno, že vydávání územního plánu, zásad územního rozvoje zůstává v přenesené působnosti, ale že to pro tu samosprávu bude vykonávat státní stavební správa. Pak tím, že došlo na základě té dohody na úrovni pana premiéra k té kombinace přenesená působnost a státní správa, tak vládní návrh de facto pořizování územně plánovací dokumentace i vydávání územně plánovací dokumentace ponechává v dnešním stavu. To znamená, podle vládního návrhu pořizuje úřad územního plánování v přenesené působnosti pro obec, úřad územního plánování na krajské úrovni v přenesené působnosti pořizuje zásady územního rozvoje. Obec vydává v samostatné působnosti, kraj vydává v samostatné působnosti. No a když tedy zákon byl už někde, teď ten termín a ten čas přesně neumím odhadnout, ale myslím si, že už to bylo v době, kdy byl posunutý nebo bylo ukončeno, uzavřeno mezirezortní připomínkové řízení. Já chci mluvit rychle, abych vám to mohla říct, takže omlouvám se. Tak přišly velká města Praha, Ostrava, Brno s tím, jestli by ještě nebyla možnost změnit to pořizování z přenesené působnosti na samostatnou působnost. Ministerstvo pro místní rozvoj řeklo, ano, pojďme to zkusit, ale musíme si rozklíčovat, jaká jsou tam úskalí, co znamená ochrana veřejných zájmů v přenesené působnosti, co znamená ochrana veřejných zájmů v samostatné působnosti. Pojďme o tom vést diskuzi a pojďme si to postupně rozklíčovat. Proto vznikla mezirezortní pracovní skupina, zřídila ji paní ministrně, mezirezortní pracovní skupina, kterou jsme nazvali, a já uznávám, že jsme ji nazvali nešťastně, nazvali jsme ji Územní plánování 2030 a pracovní skupina pod tímto názvem právě řeší tu problematiku, co by znamenalo převod nebo pořizování územně plánovací dokumentaci v samostatné působnosti. A velká města tlačila a tlačí, jestli by to nešlo rychleji a jestli by se to nedalo zvládnout ještě teď. A jak zmiňovala paní ministrně, další jednání s velkými městy k této problematice je zítra.
Tak děkuji za tu informaci. Pokud se v tuhle chvíli nikdo z panelistů nehlásí s nějakým vstupem nebo připomínkou, já bych s dovolením položil ještě jeden dotaz, který se tady objevil v chatu a který otevírá nebo vrací se k tématu digitalizace veřejné správy. Ten dotaz pokládala paní Alena Staňová. Je to tedy dotaz na paní ministryni alias tedy paní náměstkyni Pavlovou a zní digitalizace veřejné správy, sdílení jedné verze digitální dokumentace se všemi dotčenými orgány a stavebním úřadem bude nutné v zamýšleném návrhu centrálního stavebního úřadu. V jaké fázi je nyní digitalizace a má MMR stanovený závazný termín pro vyřešení úložiště projektové dokumentace sdíleného s dotčenými orgány? Jak bude vyřešena elektronická autorizace projektové dokumentace a zda bude navýšena kapacita objemu dat pro dokumenty zasílané datovou schránkou, protože nyní jsou podle tazatelky omezeny kapacitou jedné zprávy maximálně 20 MB, což nevždy je dostačující pro projektovou dokumentaci. Tak já začnu odzadu. K navýšení datových schránek vám neumím odpovědět, protože toto se přiznám, že jsme ještě neřešili, ale umím odpovědět na ten systém, co by, jak by měla vypadat digitalizace nebo elektronizace té stavební správy. A teď je to jedno, jestli to bude státní stavební správa, nebo jestli tady to bude kombinace, nebo jestli to zůstane v přenesené působnosti. Prostě hovoříme o těch systémech. Jo? Takže představa je taková, že by stavebník měl se stavebním úřadem, ale i dotčenými orgány, komunikovat prostřednictvím takzvaného portálu stavebníka. Ten portál stavebníka bychom měli v takovém pilotu okleštěném, chtěli bychom zkusit spustit někdy na podzim letošního roku, abychom si to zkoušeli. Takže prostřednictvím portálu stavebníka, který by měl, já tomu říkám kamarádi s portálem občana, aby tedy stavebník to, co už té veřejné správě jednou sdělí, tak aby nezděloval po druhé, po třetí, po čtvrté. No a přes ten portál stavebníka vznikne několik informačních systémů. Začnu digitální technickou mapou. Digitální technická mapa jako zdroj garantovaných informací o území z hlediska stávající veřejné dopravní a technické infrastruktury. Pak tedy informační systém Národní geoportál územního plánování, který, o čem to je? Je to o tom, že všechny vydané a platné územně plánovací dokumentace by byly veřejně přístupné na jedné adrese nebo na jednom webu. Počítáme, že by to byl tedy web Ministerstva pro místní rozvoj nebo Ústavu územního plánování, který si myslím, že by měl pomoci všem občanům. Že? Dneska, když chci stavět faši, musím hledat na stránkách města Aště, kde tam najdu územní plán. Když chci stavět v Ostravě, musím hledat na stránkách Ostravy. Takhle bych tedy hledala na jedných stránkách. Pak je to tedy další informační systém, to je to úložiště projektové dokumentace. Úložiště projektové dokumentace, kde v novém stavebním zákoně je stanovena zásada, že pokud dokumentaci pro povolení stavby musí zpracovat projektant jako autorizovaná osoba, že tedy ta dokumentace vždy musí být vložena v elektronické podobě. No a čtvrtým úložištěm je informační systém všech těch dotčených orgánů, celé té dokladové části. No a mezi tím portálem stavebníka a mezi těmito informačními systémy bude ten informační systém nebo ten software stavebních úřadů, přes který tedy stavební úřady budou ta jednotlivá podání podávat. Digitální technická mapa, geoportál územního plánování, úložiště elektronické dokumentace. Tyto tři informační systémy jsou dnes již legislativně ukotveny. Jsou legislativně ukotveny z toho důvodu, aby na zřízení těchto informačních systémů mohly být použity evropské peníze. Evropské peníze na tyto systémy jsou alokovány a
časově harmonogram je právě připraven tak, že všechna tato úložiště, včetně toho softwaru stavebních úřadů, by měly být připraveny k úplnému provozu k 1.7. roku 2023. Proto tedy i stavební zákon bude nabývat účinnosti postupně a plná účinnost je navrhovaná v zákoně od 1.7. roku 2023. A co se týče toho elektronického podpisu, elektronického razítka toho projektanta, tak to je již také legislativně upraveno. Je to legislativně upraveno novelou autorizačního zákona, to znamená zákona 360 z roku 92 sbírky v paragrafu 13. Děkuji za tu odpověď a než dám poslední slovo, no, prostor pro poslední slovo všem zbylým panelistům, tak bych ještě jeden dotaz si dovolil položit právě paní náměstkyni. Je to dotaz od pana Martina Zítka. Zda by byla k dispozici poslední verze úprav zákona v oblasti přenosu územního plánování do samostatné působnosti obcí a krajů, alespoň pro ta, která bude projednávána zítra s účastníky toho jednání, které jste paní náměstkyně zmiňovala. Předpokládám, že to je pan doktor Zídek z Ministerstva kultury, je to tak? Asi ano. Pravděpodobně ano. K dispozici je, ale jako musím na rovinu říct, že v tuto chvíli jsou to interní dokumenty. Pane doktore, zavoláme se a domluvíme se. Myslím si, že to byl institut, který tady dnes fungoval docela dobře, že řada panelistů si tady předdomluvila osobní rozhovory s účastníky webináře. Na druhou stranu jsme rádi, a musím říct za organizátory, že alespoň tímto způsobem byl to jeden z důvodů, proč jsme tady tenhle ten webinář organizovali, aby ta debata se skutečně rozproudila a dostali v ní prostor zástupci veřejné sféry, akademického sektoru a podobně. Já bych poprosil tedy, jestli můžu požádat pana profesora Štecha, následně pana doktora Svobodu a paní náměstkyni o nějakou, řekněme, závěrečné shrnutí nebo slovo. Já jsem se vás víceméně chtěl zeptat na to, kdybyste si měli představit, že teď tedy můžete něco doporučit těm, kteří ten proces řídí v oblasti tedy přípravy toho stavebního zákona, co by to v tuhle chvíli bylo. Jak by podle vás měli dál postupovat tak, aby postupovali skutečně zodpovědně? Já bych to teda rušil, no. Zastavil, no. Prostě myslím si, že tam je prostě pořád strašně moc jako víc otázek, než nějakých jasných odpovědí, že podle mýho soudu i to, co tady bylo řečeno o tom, že teda se zjišťovali nějaký dotazníkový údaje jako z těch úřadů a tak, že prostě ta analýza by měla být nějak jako podkladová hlubší. Vzal bych vážně vyjádření těch jako 101 nebo kolika akademiků, podíval se na to a na ty argumenty, ale hlavně zjistit, jako my vlastně vůbec jsme nevěděli a nevíme pořádně, kde je vlastně ta hlavní příčina toho, že dejme tomu ta zdlouhavost toho je byla tak nevyhovující. Jenom odhadujeme vlastně a zároveň jako velmi obtížně tím, jak se stal ten patchwork, tak jako vlastně hlavní úkol souběžný, máme na to 2 měsíce, v podstatě všichni víme, jak to chodí před koncem volebního období, takže jako 2 měsíce na to, aby jsme se modlili, že se těmi slepováky a přelepováky a tak dále, že se tam fakt nedostanou nějaký nesmysly, věci, které jdou proti sobě, které to, čili já z mého pohledu tohle není, já vím, že to je vždycky blbý pro každou vládu to odpískat nebo odtroubit nebo odložit, ale mně to nepřijde, že to může dát něco dobrýho při této metodě a v tomhle tempu. Děkuji. Děkuji za poslední slovo tedy panu profesoru Štechovi. Pan doktor Svoboda. Pardon, já vám musím zprovoznit mikrofon, což se stalo právě teď. Děkuji, já jsem se probudil. Přátelé, prosím vás, pokud Ministerstvo pro místní rozvoj zpracuje komplexní pozměňovací návrh k vlastnímu legislativnímu návrhu, který vložil do poslanecké sněmovny a předkládá ho prostřednictvím nosiče pana Kolovratníka,
tak jsme nastoupili cestu do pekel. A je dobré tu cestu zastavit, v klidu se zamyslet. A já bych s dovolením vrátil slova, taková ta farizejská blazeovaná slova poslanci Kolovratníkovi, jak jsme vlastně všichni názorově úplně zajedno, tak já jsem s ním taky naprosto názorově zajedno. Tohle se nepovedlo a nebudeme to lepit po novelách. Děkuju. Děkuji panu doktoru Svobodovi a prostor pro závěrečné slovo samozřejmě dám i paní náměstkyni Pavlové z Ministerstva pro místní rozvoj. Tak já si myslím, že už jsem toho tady dneska možná po paní ministrině naříkala nejvíc. Možná jsem toho naříkala i víc než paní ministrině. Od pana doktora Svobody trošku považuji za podpásovku to, co teď řekl, že Ministerstvo pro místní rozvoj zpracovalo komplexní pozměňovák a že ho podává prostřednictvím pana poslance Kolovratníka, když ani paní ministrině, ani pan poslanec Kolovratník tady již není. Znovu opakuji to, co už říkala paní ministrině, Ministerstvo pro místní rozvoj není autorem tohoto komplexního pozměňovacího návrhu. Ministerstvo pro místní rozvoj spolupracovalo nebo pomáhalo poslancům, členům hospodářského výboru při tvorbě tohoto komplexního pozměňovacího návrhu. Co se týče, jestli nový stavební zákon nebo ne, já si myslím, že na tom, že je potřeba nový stavební zákon, je politická shoda a je shoda napříč politickým spektrem. Teď i my naposledy, když jsme byli s tou poslední novelou v tom roce 2017 nebo 2016 v legislativní radě vlády, tak nám tam bylo vyčítáno, že děláme takové změny takového podstatného charakteru, že už to není novela a že jsme jim napsali nový zákon. Takže na tom, že nový zákon, si myslím, že je napříč spektrem politickým shoda. Proto jsme ten zákon připravili. Je to vládní návrh. Teď teda počkejme, jak bude projednán v poslanecké sněmovně. A pak se na to. Děkuji za tahleta slova paní náměstkyni ministrině pro místní rozvoj, paní Žerce Pavlové, a konstatuju, že tímto jsme tedy vyčerpali program dnešního semináře. Jeho cílem bylo skutečně otevřít tu debatu nad novým stavebním zákonem ještě z jiných stran, které se zatím nepovedly otevřít na jiných fórech, která k tomuto tématu byla pořádána. Samozřejmě zda je ta materie legislativní v tuhle chvíli v takovém stavu, že je, řekněme, dostatečně prodiskutovaná, dostatečně provázaná a schopná, řekněme, k tomu, aby byla schválena a uvedena v život. To s dovolením nechám na rozhodnutí každého z účastníků, kteří tu dnešní debatu sledovali. Myslím, že argumentů tady zaznělo dost a zazněly tady pohledy z různých stran a všichni si ten názor budou moci udělat sami. Takže dovolte mi, abych jménem organizátorů toho dnešního webináře, tedy především jménem paní místopředsedkyně Senátu Jitky Seitlové a spolupořadající asociace neziskových organizací Zelený kruh, poděkoval všem panelistům za jejich vystoupení a za účast. Velmi nás potěšilo, že jste ten čas s námi tady strávili a že jste nám poskytli vlastně váš názor na to, jakým způsobem tady v téhleté věci dál postupovat. A zároveň tedy děkuju i všem účastníkům, kteří vážili ten čas a byli tady s námi v podstatě celé odpoledne připojení online, tak aby jsme o těchto věcech mohli diskutovat. Ještě jednou děkuji tedy všem za účast a loučím se za organizátory s vámi. Děkuji, nashledanou. Nashledanou.